Kristus, posredí nás. Jest a bude. Drahý Otče, důstojní Otcové, vítám vás v naší kapli svatého Rostislava, knížete Moravského, na další přednášce nebo besedě, která navazuje na tu prvopočáteční před nedávnem ve Zlíně. Opět se tato přednáška bude týkat možná z jiného úhlu liturgie, jak sami vidíte před sebou na tom promítacím plátně. Téma je slovanská liturgie na Velké Moravě. Pokračujeme tedy v tom cyklu Emanuel, který jsme započali. Opět vás prosíme o vaše modlitby, neboť bez modlitební podpory, bez vzývání toho, který všemu dává nějaký smysl, nějakou perspektivu, by i naše snažení k ničemu příliš nevedlo. Opět chceme zdůraznit, že jsme si vědomi své vlastní nedostatečnosti a pouze pohled na realitu naší místní církve nás vede k tomu, že si uvědomujeme svoji zodpovědnost za stádo svěřené, zodpovědnost nebo spolu zodpovědnost za naši církev, neboť spatřujeme důležitým, aby ty hlubiny pravoslaví postupně byly odkrývány, aby to naše pravoslaví, ta naše víra čím dál více pronikala do skutečných hlubin, z toho možná někdy povrchu, na kterém se nalézáme, aby Pán žehnal nám všem na té naší cestě k nebeskému Jeruzalému. Toliko na úvod, jsem velmi rád, že jste všichni přišli, ani jsme nedoufali, že se v této skromné kapli zhromáždí tolik lidí, ale jest to zjevným důkazem, že mezi naším věřícím lidem je zájem o tajiny pravoslaví, o ta mystéria pravoslaví, o svatou nauku, nauku nad naukami, převyšující všechny ostatní nauky. Já ti, Otče Petře, předávám slovo, ujmi se svého dnešního poslání. Pojďme se pomodlit na počátek, myslím. Ve jménu Otce i Syna, i svatého Ducha. Amen. Králi nebeský, utěšiteli, duchu pravdy, jen si všude přítomen a vše naplňuješ, pokladat blaha a dárce života, přijď a usídlíš se v nás a očistíš náš odevší skvrny a spasíš dobrotivý duše naše. Sláva Otci, Synu i svatému Duchu, i nyní vždycky, až na věky věků. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj. Otče požehnej. S námi Bůh, svojí milosti a lidomilnosti, vždycky nyní příště, až na věky věků. Amen. Já se s dovolením posadím. Ještě než se začnu zabývat tím dnešním ohlášeným tématem, tak bych chtěl říct pár slov na úvod. Otec tady pravil, že dnešní přednáška nebo dnešní beseda navazuje na poslední besedu ze Zlína, tak všichni asi chápete, že to není tak úplně pravda, protože samozřejmě beseda otce Serafima byla čistě prakticky liturgická. Toto je spíš přednáška historická, nebo měla by být.
Když jsem toto téma otci řekl, tak jsem měl takový pocit z něho, že se úplně na něj nezatvářil, protože jeho záměrem, a já ho chápu a sdílím ten záměr s ním samozřejmě, je, aby ty přednášky byly opravdu, nebo besedy, nazývají to spíš besedy, aby byly opravdu zaměřené prakticky duchovně, aby byly k rozvíjení spirituality. A historii máme tak trošku zažitou tak, že ona je sice samozřejmě důležitá a všichni známe takové ty floskule, které se říkají, že ten, kdo nezná svou historii, tak je nucen si ji zopakovat a historie je učitelka života a podobně. Nicméně přece jenom ji tak úplně prakticky jako praktickou nebereme. Ale já bych tady chtěl upozornit úplně na úvod a potom, a věřte, že to bude naposledy, co se vzdálím od toho tématu, na to, že ona tak úplně nepraktická, ta historie není. A je to možno vidět na příkladu naší církve v posledních několika málo letech. Před rokem 1998 nepřišlo nikomu na mysl, že nejsme autokefální církev. Všichni, včetně těch, kteří dnes nejvíce křičí, že tomu tak nebylo, uznávali, že tato církev dostala autokefalitu v roce 1951 od církve ruské. To, že nás konstantinopolský patriarchát neuznával jako autokefální církev a několik na něj navázaných řeckých církví, je sice fakt. Nicméně většina autokefálních církví nás uznávala i před rokem 1998. Byla to taková jakási nepochopitelná snaha naší církve získat uznání i od Konstantinopole, která vedla k tomu, že se s Konstantinopolem usilovně jednalo. A výsledkem byl ten slavný tomos z roku 1998, který, a já si to pamatuju docela dobře, protože tehdy jsem byl čerstvě, nebo krátce vysvěcený kněz, který nám byl interpretován a představen tak, že to je vlastně uznání naší již trvající autokefality. Nikoli, že to je udělení autokefality, ale že to je uznání. My jsme ten text původně ani neměli k dispozici, ten text se později nějakým způsobem prosáknul trošičku později, takže jsme si to tam samozřejmě přečetli a přečetli jsme si, že to není tedy uznání, že to je udělení autokefality, ale zase nám to bylo vysvětleno tak, helejte, nechte to, ten tomos v podstatě nic neřeší, my teď už máme uznánu autokefalitu od Konstantinopola, všechno je v pořádku, ten tomos bude někde ležet, někde v trezorku, A vlastně nikoho ani nemusí zajímat, nemusíme řešit, kdy jsme, od kdy jsme a tak dále. Ukázalo se ovšem na několika málo posledních letech od roku 2013, že to tak úplně pravda není. A najednou se vynořili ti, kteří říkají, že autokefalitu jsme dostali nikoli v roce 51, ale až v roce 98. A že jsme byli pouze autonomní církví založenou ještě ke všemu v roce 23, že s Savatiem a s požehnáním z Konstantinopole. Úplně se nám vykouřil, někde se nám ztratil, co po cestě se nám ztratil svatý vladyka Gorazd. A byla přepsána, kompletně přepsána historie naší církve. Jaké to má praktické důsledky, vidíme všichni kolem sebe. Vidíme, v čem žijeme. Tak já chci upozornit na to, že možná to téma slovanské liturgie na Velké Moravě není až takhle úderné, ale není to tak, že by historie neměla vliv na naši současnost. Má a často velmi značný. Takže to jenom na úvod, už se opravdu budu držet tématu. Ještě předtím, než přistoupím k vlastnímu tématu slovanské liturgie, dovolte mi takové trošku maličké antré do historie křesťanství na našem území. My můžeme, a v podstatě mnoho autorů to zmiňuje, předpokládat, že první křesťané se na území našeho státu dostali už někdy v době Římské říše, v prvních staletích po nového letopočtu. Jako určitá možnost se jeví samozřejmě, že se sem dostávali jak skupci, kteří procházeli přes území Barbarika nahoru na sever k Baltu, tak samozřejmě z vojáky. Taková největší akce, při které tady operovalo skutečně mnoho tisíc vojáků na území Barbarika, byly markomanské války koncem 2. století našeho letopočtu. A z té doby známe taky takovou, je to samozřejmě legenda,
pověst, chcete-li, která říká, že část římského vojska se samotným císařem Markem Aureliem byla barbary uvedena do pasti, že byli uzavřeni v takové jakési kotlině, v jakémsi údolí, ze kterého byl jenom jeden jediný úzký východ, kterým se bohužel ta armáda nemohla probít. Tam to prostě barbaři germáni zatarasili a ta armáda tam zůstala uvězněna. Navíc bylo velké horko a ti vojáci velmi, a tam nebyla žádná voda, tam nebyl žádný zdroj vody. Takže ti vojáci velmi trpěli a když už to trvalo několik dní, říká se, že na právě modlitby křesťanských legionářů učinil Bůh zázrak a spustil se veliký déšť, veliká bouře, která na jedné straně ty barbary, ty germány prostě kosila blesky a hromy a na druhé straně římským vojákům dávala napít tak, aby byli schopni se nakonec toho obklíčení probojovat. My nevíme, kde se tahle ta historie údajná měla konat. Je to možné, že to bylo i na našem území, na moravském území, možná, že to bylo někde na západním Slovensku. Víme, že tady všude římské legie operovaly, ať už tak nebo tak. Jsou tady známky archeologicky doložené, pochodové tábory i stabilnější tábory. A to nejenom na jižní Moravě, ale i poměrně i velmi severně, například v Olomouci nebo u Hulína a podobně. Nechme ovšem teďka Římany. My víme, a to už je trošku věrohodnější zpráva, že takový první kontakt s křesťanským světem navázala královna Fritigild. Někteří říkají, že to byla markomanská královna, někteří říkají, že to byla gótská královna. Koncem 4. století se údajně tato královna seznámila s křesťanstvím od procházejících kupců, kteří také řekli o svatém Ambroži v Miláně, který ona získala velký zájem o to, nechala se pokřtít a se svatým Ambrožem si začala dopisovat. A je skutečně znám dopis, nebo je zmínka v životě svatého Ambrože, je zmínka o dopisu na způsob katechismu, který napsal právě pro tuto královnu Fritigild. Ona se nakonec za ním i do toho Milána vypravila, nicméně říká se, že ho o několik málo dní nestihla naživu, protože on zesnul v roce 397 a ona to nestihla už se s ním setkat. To, že tahle ta historie nemusí být úplně legendární, nám dokládá i dopis svatého Jeronýma, který píše, který je adresován právě markomanskému biskupovi a královně Fritigild. Takže nějaká královna taková existovala. Trošku se vedou diskuze o tom, kde tato královna žila. Někteří tvrdí, že to bylo někde ve středních Čechách, protože markomané ví se o tom, že oni obývali hlavně českou kotlinu. Někteří ovšem říkají, že to nemuselo být už v Čechách, že to bylo jinde, že to bylo například tady právě na jižní Moravě. Mimochodem, nedaleký Buchlov se také pyšní pověstí o tom, že tam ta královna Fritigild žila. Takže zase takováhle drobná zmínka o styku s křesťanstvím. No a ještě jednu zmínku máme o styku, nebo o možném styku našich zemí s křesťanstvím. Hovoří se o tom, že kolem roku 400 svatý Jan Zlatoustý vypravil misii ke Vizigótům někam na sever od břehů Dunaje. Neví se úplně přesně kam, ale pro nás by samozřejmě byla velmi zajímavá možnost a z toho liturgického hlediska velmi zajímavá možnost, že možná tato misie prošla i přes Moravu, možná, že i tady chvilku působila a možná, že už v té době tady zazněla liturgie svatého Jana Zlatoustého. Ale to je samozřejmě věc dohadů. Ať tak nebo tak, tyto první kontakty našich zemí s křesťanstvím nesmíme přeceňovat, protože, popravdě řečeno, já jsem zapomněl klikat, tady mám svatého Ambrože, se člověk vždycky zapovídá a potom přestane vyset na další věci. A tady mám svatého Jana Zlatoustého, kterého samozřejmě poznáváte. A tady mám ještě jednu věc, ano, to o to teď budu hovořit. Nesmíme je přeceňovat. My máme tyhle ty první doklady styků s křesťanstvím doloženy i v hmotné kultuře, i v archeologických nálezech. Ta věc nalevo, s tím modrým pozadím, jsou zbytky slonovinové pyxidy, které se našly v mohyle na Žuráni, v jednom ze dvou hrobů významných germánských jedinců, pravděpodobně královských pohřbů. A abyste věděli, co to je pyxida, tak jsem tam přiložil ještě obrázek podobné nádobky pyxidy, která byla nalezena v Čiernych Klačanech, které jsou na Slovensku. Byla to v podstatě ze slonoviny vyrobená
krabička, luxusní krabička na vzácný obsah nějaký, která měla na sobě zpravidla ty pixidy, které se nacházejí, mají na sobě nějaké biblické motivy. Konkrétně ta ze Žuráně se vykládá, že ta postava úplně vlevo, to je anděl sedící na kameni a tam vpravo je zbytek torzo postavy ženy, že to jsou ženy mironosice přicházející k prázdnému Kristovu hrobu. Takže i v hmotné kultuře máme tyhle ty styky s křesťanstvím zachovány. Ale jak už říkám, nelze je příliš přeceňovat, protože to je doba stěhování národů 5. 6. století a etnikum, které se tedy mohlo na našem území s křesťanstvím setkávat, etnikum germánské, naše země stejně opouští a přichází obyvatelé noví, přichází Slované. Přichází právě koncem 5. v 6. století a ti se samozřejmě s křesťanstvím teprve setkat musí. My v podstatě takový první doklad o nějakém pokřtění středoevropských křesťanů máme z kronik franských, které hovoří k roku 845 o pokřtění 14 českých knížat v Řezně. A potom je to ještě jedna zpráva, která dokonce ještě o nějaký rok dřív, k roku 831, hovoří o pokřtění Moravanů z Pasova. Tyhle dvě zprávičky, které, popravdě řečeno, jsou trošku diskutabilní. My totiž víme, že frančtí kronikáři si často ty svoje zprávy tak trošku upravovali k obrazu svému, aby zvýraznili důležitost Franské říše a aby naopak úplně umenšili důležitost těch slovanských kmenů, se kterými neustále vedli nějaké boje a války. Čili pro ně bylo důležité ukázat tady, že se podařil nějaký misijní úspěch. Takže 14 knížat, já nevím, jestli Čechy měli někdy 14 knížat, možná to byli nějací rodinní předáci, nějaký spíš rodinní těch klanů rodinných, ale určitě ne, Čechy neměli nikdy 14 knížat, takhle bychom to asi v podstatě mohli chápat. Podobně jako pokřtění Moravanů v roce 831 z Pasova je trošičku, ona je to teda mimochodem zpráva, která pochází z 10. století, i když je datovaná k roku 831, nicméně je to taky hodně nadsazené. My můžeme a víme, že z Pasova, misionáři z Pasova působili třeba v Nitře, tam už poměrně včasně vysvětili i kostel dokonce, to je pravda. Na druhou stranu bych tyto zprávy nepřeceňoval. Naproti tomu ještě se hovoří o jedné misi, která se tady mohla minout, a to byla misie iroskotská. My tady nedaleko taky máme kostelíček v Modré, nebo základy kostela v Modré, což je chrám, který podle některých pochází z konce 8., spíš pochází z začátku 9. století. A našla se tam takový zvláštní útvar. Zase musíme si představit, nebo aby jsme si trošku dokázali představit, co to znamená, že se najdou základy kostela. Oni se nenajdou základy. On se najde negativ těch základů. Protože lidé, kteří tu stavbu, když potom se zbortila, tak oni rozebírali na stavební materiál. Samozřejmě si odnášeli kamen domů a stavěli si z toho chlívky a chalupy a podobně. A rozebírali to skutečně důkladně, rozebírali to často až do základů. Takže ty základy, oni se najdou, sice ty obrysy těch základů se najdou, ale oni jsou zahrnuty jakoby druhotným materiálem. Archeolog dokáže rozlišit, že ten materiál je tam druhotně a tudíž dokáže přečíst tvar těch základů. Nicméně je potřeba vědět, že některé detaily takovýchhle základů takto objevených nemusí úplně být jaksi úplně stoprocentně čitelné, což se pravděpodobně stalo i v tom případě Modré, protože tam se objevila jakási zvláštní útvar před presbytářem, který evokoval panu Cibulkovi, profesoru Cibulkovi, který tam si tu stavbu vykládal, který interpretoval, evokoval mu některé podobné útvary, které se nachází v iroskotské architektuře. Je ta jakási oltářní zástěna, která oddělovala presbytář od lodi kostela. Pozdější revizní výzkumy existenci té přepážky, jaké si nakonec nepotvrdili, takže celá ta vize profesora Cibulky pravděpodobně není úplně reálná. Navíc my nemáme opravdu jinak doloženou tu iroskotskou misi u nás, v podstatě nejblíž od nás působila v Bavorsku. A tak možná z toho Bavorska sem nějaký iroskot přišel, ale výbuch.
nepopiratelné, to skutečně je nepopiratelné, od začátku 9. století je působení franských misí. To jsou misie, které byly vysílány ze Salzburku, z Kremminsteru, z Řezna a z dalších míst. Byly to misie, které na rozdíl od polabských křesťanů u nás nebyly vedeny takovým tím brutálním způsobem, taková ta metoda kříže a popravčí sekery, to tady nebylo na Moravě, zatímco u polabských Slovanů to takhle bylo, že tam skutečně na jedné straně stáli kněží a ptali se, chceš přijmout křest, nepřijmeš křest, tak běž rovnou pod špalek, nebo na špalek, polož hlavu. A někdy se stávalo i to, že i když ten křest přijal, tak ho stejně zabili toho Slovana s odůvodněním, že takhle jde přímo do nebe, protože je vlastně bez hříchu. Tady jsem vybral jenom takový ilustrační obrázek, to je ukázka iluminace z kodexu Aureus z kláštera sv. Emerama v Řezně. Abychom si dokázali představit, na jaké úrovni byla asi tehdy kultura křesťanského západu. V této iluminaci je mimochodem dost vidět velmi silný iroskocký vliv. Jako další takové misijní centrum, ze kterého se uvádí, že byly naše země pokřesťanštění, tak je patriarchát v Aquileji. Tady jsou ty jednotlivé proudy, odkud tedy byly naše země pokřtěny. Takže tady vidíme to Řezno, to je způsobení spíš do Čech směrem. Tady vidíme Pasov, který je do té Nitry, jak už jsem o tom hovořil, a Salzburg. Tam to především bylo, to byla ta oblast Panonie, tadyhle, která v té době patřila k Velké Moravě. Potom tady samozřejmě vidíme i Aquileu, která je tady a která vyvíjela velmi značnou misijní aktivitu především v Iliriku, o které se v té době vedly značné spory mezi konstantinopolským a římským patriarchátem. A zdá se, že někteří z jejich misionářů doputovali i na Moravu. My o tom máme takovou zmínku právě v listu svatého Rostislava do Konstantinopole, východořímskému císaři Michalovi III., kde zmiňuje, že sem na Moravu přišli už mnozí učitelé, mnozí, někteří z Vlach, někteří z Němec, dokonce i Řekové, jsou tam zmiňováni i Řekové. Ta Aquila je zajímavá právě tím, tady je právě aquilejská bazilika, sídlo aquilejských patriarchů. Ta Aquila je zajímavá právě tím, že ona v sobě spojovala jak italský, tedy západní, tak i řecký vliv. A právě tím, jak byla misijně orientovaná právě na východ do Ilirika, tak je možné, že někteří misionáři z Aquileje byli latiníci, ty Italové, to jsou ti Vlachové, a někteří z nich mohli být i ti Řekové v podstatě. Jo. To je klidně možné, protože ten aquilejský patriarchát tohle v sobě zahrnoval. Z hlediska liturgického, co můžeme předpokládat, že se tehdy na našem území dělo? No samozřejmě se tady sloužila se tady latinská liturgie, my víme, že po pozdějších sporů, které vedli franští duchovní s Cyrilem a s Metodiem a potom především s Metodiem, takzvaná trojazyčná hereze, to znamená, že franští duchovní zastávali názor, že Boha je možno chválit a Bohu je možno sloužit pouze ve třech jazycích, to znamená hebrejsky, řecky a latinsky. Všechny ostatní jazyky, pokud by se přeložila liturgie do ostatních jazyků, je to jakási hereze a je potřeba s tím bojovat. Takže samozřejmě oni neměli vůbec zájem překládat liturgii do slovanštiny a v té době samozřejmě slovanská liturgie neexistovala. To neznamená ovšem, že neexistovaly vůbec žádné slovanské texty. A je taky omylem si myslet, že ti Frankové byli až takový zabedněnci, že by prostě trvali na tom, aby se ti Slovani naučili nějakou germánštinu. Ale oni část některých textů opravdu přeložili. Víme o tom, že byl takhle přeložen Otčenáš, byla takhle přeložena křestní formule, bylo takhle přeloženo krédo, tedy vyznání víry,
byl takhle přeložen spis o hříších a cnostech. A víme to proto, že se nám tento překlad zachoval, a je to mimochodem první překlad, slovanský překlad, nebo první slovanský text zachycený latinkou. Jo, a jsou to takzvané frýzinské památky, které se našly v knihovně kláštera ve Freisingu u Mnichova. Kdo by si chtěl počíst, tak může, ono se to čte docela těžko, ale dá se to. Jinak pokud by vás to zajímalo, tak jejich překlad těchto frýzinských památek je v Vašicových velkomoravských památkách, literárních památkách velkomoravských, tak to jmenuje tak nějak. Vidíme tedy z toho, že, a říká se i, že tedy liturgie tedy byla vedena latinsky, nicméně dokonce i evangelium bylo čteno latinsky, protože i překlad jaksi písma svatého byl podle Franků herezí, nicméně kázání už bylo vedeno slovanštině a některé pravděpodobně modlitby jednotlivé mohly zaznít i třeba ten Otčináš, mohly zaznít i slovansky, respektive samozřejmě zpověď ta by asi vůbec neměla smysl, kdyby byla v germánštině, to by se opravdu nedomluvili, čili museli aspoň to nezbytné minimum museli přeložit. Ještě jsem zapomněl dodat, že způsob těch franských misí byl takzvaně zhora. Co to znamená? Znamená to, že Frankové tady u nás, tedy konkrétně u nás, na našem území, znamená to, že franské misie působily především na elity toho státního útvaru, především na vladaře, to znamená na knížete, a na velmože. A teprve po získání těchto velmožů a vladaře, skrze ně se působilo teprve na podaný lid. Ono to potom vedlo takovému praktickému důsledku, že tedy to křesťanství, takto budované křesťanství, se soustředovalo pouze na těch hradiscích, a na případně velkomoravských takové hradiska, jako máme třeba právě u Mikulčic s tím nesmírným množstvím kostelů. Samozřejmě Staré Město, velkomoravský Velehrad, a nebo potom na těch velmožských dvorcích, to je třeba právě v té modré na Velehradu, nebo v Pohansku u Břeclavy. A znamenalo to mimo jiné také to, že tehdy si to můžeme představit tak, že křesťanem byl v podstatě ten velmož, jeho dvůr nebo jeho nejbližší sloužící pravděpodobně, ale jinak ti podaní, oni moc křesťany nebyli. Takže ještě dlouho mezi tím podaným lidem přežívalo pohanství. My máme takové jaksi matatelné důkazy zase o té formě toho křesťanství z těch archeologických nálezů, kde se nám to projevuje především na pohřebním ritu, takže se od žárových pohřbů postupně dostáváme k kostrovým pohřbům. A i u těch kostrových pohřbů se dostáváme od toho, že tak, jak byly původně ty pohřby vybaveny milodary, pohanský pohřeb nebo pohanská představa byla, že člověk, který odchází na věčnost, ať už to bylo někam do té Valhaly, nevím, kam odcházeli konkrétně třeba Slované, ale ta představa byla taková, že musí být zabezpečen. To znamená, on musí mít sebou dostatek jídla, on musí mít sebou zbraně, on musí sebou mít šperky, on musí sebou mít prostě všechno, co, a čím byl to samozřejmě významnější jedinec, tím větší množství těch milodarů v tom hrobě bylo. A najednou, oni se nám od té první poloviny 9. století tyhle ty milodary z těch hrobů ztrácí, už jsou výjimečně, a nakonec zjišťujeme, že zbyly jenom u bojovnických pohřbů, zbyly ty zbraně, ty tam teda dávaly se i v křesťanské době, ale jinak už tam nebylo nic než gombík. A ten gombík nebyl milodar, ale ten gombík jenom spínal šat toho zesnulého v podstatě, jo. Takže dokonce se nám tam objevují už i první ryze křesťanské předměty, tak jako třeba železný křížek z jednoho velmožského pohřbu u kostela ze Starého Města na Valách. Jo, tam už je z té první poloviny 9. století známý ten železný křížek. Ten obraz toho křesťanství na Moravě v první polovině 9. století a začátkem druhé poloviny 9. století nám dokresluje i taková notická, kterou zaznamenala jaksi synoda franských biskupů v Mohuči
v polovině 9. století, kde se hovoří o moravském křesťanství jako o křesťanství zatím velmi hrubém a nedokonalém. Takže v podstatě tady bychom těm Frankům docela mohli věřit. Ta situace se začíná měnit s příchodem nového vládce. Tady jsem dal tedy, zapomněl jsem samozřejmě upozornit na to, že se kromě tedy těch hrobů, tak v té hmotné kultuře zase to můžeme spatřovat v některých stavbách, v prvních stavbách, které se objevují, sakrálních stavbách, které se objevují na našem území. Je to především druhý kostel v Mikulčicích, který je považován za takto starý už z první poloviny 9. století. Je to třeba tento křížový kostel z Uherského Hradiště v Sadech. Ovšem je potřeba si uvědomit, že ten křížový kostel je jenom pouze tato část. Tento obrázek, tak jako tady máme celý, tak nám ukazuje situaci, která byla až mnohem později, až s tím byzantským přístavkem, to je tato část, západním, s hrobovou kaplí, pravděpodobně mauzolem krále Svatopluka, a s baptistériem. A potom tady vidíme v pozadí ten dlouhý srubový dům, který byl pravděpodobně palácem nebo sídlem arcibiskupa Metoděje. Když hovoříme o tom kostele křížové dispozice z první poloviny 9. století, máme na mysli jenom tento kostel. A tento kostel, jestli jste někdo byli v Raveně a navštívili jste tam mauzoleum Galli Placidie, císařovny Galli Placidie, tak to je jeho kopie de facto. To je kopie toho mauzola ravenského. V roce 1846 Frankové dosazují na moravský stolec knížete Rostislava, svatého Rostislava. On byl, ví se o tom, že byl vychován u Franků, byl nepochybně křesťanem a jeho prvním, samozřejmě jednou z prvních věcí, kdy se vrátil na Moravu, byla snaha pomoci tady rozvoji toho křesťanství. Jenomže brzo narazil na to, protože to byl kromě toho, že tedy byl křesťanem a chtěl rozvíjet křesťanství, tak to byl také poměrně ambiciozní vládce a chtěl zabezpečit jaksi nezávislost svého státu na Francích. Ale tady trošku narazil a narazil právě na to, že ta franská misie, která tady působila, která byla ve svém čele, měla takzvaného archipresbytera, což byl zástupce pasovského biskupa na našem území. A tento archipresbyter, říká se, že on sídlil údajně, nebo někteří badatelé dnes říkají, že on sídlil v Mikulčicích, dokonce se říká, že jeho sídlem byla právě ten třetí kostel, což je ta největší a pravděpodobně taky nejhonosnější stavba velkomoravská, ta bazilika, na které slavíváme poutě, tady jsme slavili poutě. Takže tam, že sídlil právě ten pasovský archipresbyter, zase nemůžeme tu organizaci příliš přeceňovat. Nicméně zdá se, že tady už nějaká organizace církevní byla v čele právě s tímto archipresbyterem. No a oni tady ti misionáři, ti kněží, kteří působili na těch hradiscích, v těch mocenských centrech, samozřejmě trošku působili jako dvojsečně. Oni působili samozřejmě misijně, to jistě, ale taky působili jak trošku jako vyzvědači Franské říše. Byli takovým okem, uchem toho franského panovníka tady na Moravě. A tohle to si velice brzo, a samozřejmě v těch střetech, do kterých se Rostislav dostával s Ludvíkem Němcem, v těch střetech fungovali trošku ambivalentně. A tohle si svatý Rostislav velice rychle uvědomil a vyvrcholilo to dokonce tím, že ty franské kněze a i toho archipresbytera vyhnal. A teď se dostal do velice svízelné situace. Pro něho být křesťanem znamenalo, no, bylo určitou legitimací, že je jakýmsi moderním státem, nebo že je účastníkem mezinárodního práva, chce tady v dnešních pojmech řečeno. Nepokřtěný národ neměl žádná práva z hlediska tehdejšího franského mezinárodního práva. Jenom pokřtěný národ, národ, který měl svoji vlastní církev, byl národ, který měl právo, jaksi vstupovat do vztahu s těmi ostatními jako rovný s rovný. Tohle to Frankové velmi dobře věděli a samozřejmě by to také Rostislavovi velmi brzo připomněli a v podstatě on by se tím diskvalifikoval. Čili on se snaží velice rychle získat svou vlastní církev, svou vlastní církevní strukturu.
Víme o tom, že poslal dopis, poslal poselstvo papeži Mikuláši I. do Říma, ve kterém my neznáme obsah toho dopisu. Nicméně dá se předpokládat, že byl asi hodně podobný tomu dopisu, který potom později odesílá i do Konstantinopole, ve kterém ho žádá pravděpodobně o to, aby sem poslal na Moravu biskupa, biskupa, který bude schopen zorganizovat tady misii, světit kněze a vést tu novou církev. Jenomže tohle samozřejmě bylo přesně to, co si Frankové nepřáli. A ta mocná bavorská biskupství s tím měla vážný problém. Čili Mikuláš I. především z politických důvodů této žádosti nevyhověl a biskupa neposlal. Rostislavovi potom nezbývá, než se obrátit na Byzanc. A my známe z legend ten krásný dopis, kterým oslovuje byzantského císaře. Vladaři, je známo, že z tvé země všechny dobré věci pochází a tak dále, tak dále. Víme, že žádá o učitele, čili biskupa. Musíme si uvědomit, že učitelský úřad v 9. století, ono to platí v podstatě do dnešní doby, v plnosti učitelský úřad v církvi má biskup. Čili jestliže tam píše o učiteli, má tím na mysli biskupa, nepochybně biskupa. Proč o tom tak mluvím, to se k tomu dostanu za maličkou chvíli. Víme samozřejmě, co následovalo. Císař a patriarcha Focios posílají na Moravu Cyrila s Metodějem a v podstatě začíná byzantská cyrilometodějská misie. To je takový, jenom takové krátké to, abychom teďka tady líčili, jaké byly peripety cyrilometodějské misie, to si myslím, že už je dostatečně známo. Takže tím vás už nebudu zatěžovat. Takže tím bych to antré považoval za uzavřené. Jenom si dovolím ještě jednou maličkou poznámku na závěr této části. Totiž chtěl bych tady znovu otevřít otázku toho, v jakých hodnostech přišli Cyril s Metodějem na Moravu. My máme někdy takovou tu roztomilou představu z barvotiskových obrázků, svatých obrázků, jak Cyril s Metodějem, ti dva osamělí poutníci s tím křížem, přichází do té divočiny, do té pustiny a tam začnou kázat prostě slovo Boží a obrátí ten pohanský národ ke Kristu. No tak takhle to, přátelé, ovšem nebylo. Když toto poselstvo nebo tuto misi vypravuje císař, východořímský císař, a když ji vypravuje konstantinopolský patriarcha, musíme předpokládat, že kromě Cyrila s Metodějem v této misii bylo spousta lidí. Byli tam vojáci, kteří samozřejmě tvořili doprovod a symbolizovali také moc východořímské říše. Byli tam učenci, byli tam samozřejmě řemeslníci, architekti, byli tam lidé, kteří tu misii prakticky prováděli potom na tom území. To nebylo jenom o těch dvou bratrech, kteří v podstatě byli plně zaměstnáni překlady. Tady vidíme z Razivilského rukopisu pověstí vremených let ze 13. století, jak svatý Cyril s Metodějem překládají liturgii a písmo svaté do slovanštiny. Takže oni tam potřebovali spoustu lidí, kteří a hlavně oni museli symbolizovat a stělesňovat autoritu východořímské říše a východní církve. Přátelé, zdejme se takových těch jakoby romantických představ. Misie v raném středověku byly nejenom dílem samozřejmě misionářským, ale byly také politickým dílem. A to je nepochybné. To neplatí jenom o západních misích, ale to platí i o východních řeckých misích. Nepochybně. A v tomto úhlu pohledu, když se na to podíváme, tak si musíme říci jedno. Takovouhle misii, takovýhle podnik nemůže vést kněz. Byť by to byl takový učenec a takový intelektuál, jakým byl svatý Cyril. Není to možné. Minimálně tam musel být nějaký dvorský hodnostář a u misie spíše bychom předpokládali, že to bude prostě vést biskup. Takže je zřejmé, že na Moravu nepřišli v hodnostech kněze a diakona, jak se často praví. Ono to západní badatelé zdůrazňují, protože ono to má samozřejmě potom velmi důležité konotace i na to, jak celá ta misie mohla vypadat a jaké mohla mít výsledky. A
My víme, že v posledních zejména několika desetiletích, hlavně v těch posledních dvou desetiletích, jako určitá reakce na historiografii ještě před komunistickou, je tady taková určitá tendence říkat, že všechno dobré tady v našich zemích pochází výhradně ze západu a že všechno, co přišlo kdy z východu, bylo špatně. Taková tendence tady prostě je. A například pan Třeštík to dovedl do absolutního absurdna, když tvrdí, že v podstatě cílometodická misie byla epizodou, naprostou epizodou, bez jakéhokoliv hlubšího významu, že snad to jediné, co opravdu jako má nějaký význam, ale v podstatě i to je s otazníkem, je ten překlad, je to vlastně ten literární jazyk, který nám teda tady zanechali, že je to písmo vlastně. To je v podstatě jediné. Jinak to neměl absolutně žádný, toto pan Třeštík, pan Dušan Třeštík, on teda už zesnul nedávno. A toto ve svých historických knihách píše, on je právě třeba například jeden z těch, který významně přeceňuje ten křest Moravanů v roce 831 z Pasova. Jo. Ale abychom si uvědomili, o co tady jde. Jde o to umenšit význam cílometodické misie a z hlediska těch starších badatelů, především badatelů konce 19. začátku 20. století, musíme si uvědomit, že většina z nich to byli římskokatoličtí kněží, římskokatoličtí duchovní, ať už Dvorník, ať už Vašica, ať už Weiss, všichni to byli duchovní katoličtí. A v jejich zájmu bylo co? V jejich zájmu bylo prokázat, že oni ti Cyril s Metodiem, oni byli vždycky pro tu západní církev tak trošku těžkým oříškem. Až do nedávna také byli v podstatě, Cyril ten byl v podstatě svatořečen téměř okamžitě po svém zesnutí v Římě, protože tak si ho římský lid zamiloval během toho jeho pobytu v Římě, že si víceméně vynutil jeho svatořečení téměř okamžitě po jeho zesnutí. Nicméně Metoděj s tímto bylo těžší. A my víme, že ještě v 10., v 11., ve 12. století, například v Chorvatsku, byl Metoděj proklínán jako heretik. To, že je dneska papež Jan Pavel II. Jmenoval spolupatronem Evropy, to, že je dneska takto vysoce ctěn, to je krásné, nicméně si uvědomíme, že opravdu západní církev s Metodějem, ale s celou cílometodickou misí měla trošku problém, protože oni přišli z toho Konstantinopolu, on je poslal ten heretik Focios, oni prostě byli ti pravoslavní Řekové, no co s nima? Oni jsou vlastně heretici, tak co s nima, že? Takže byl celou dobu je jeden, jako červená nit se tím bádáním západních badatelů táhne snaha prokázat, že ti Cyril s Metoděm, když přišli na Moravu, tak oni byli papežtější než papež. Oni sloužili latinskou liturgii, když potom přeložili do slovanštiny, tak to byla západní liturgie, to nemohla v žádném případě být byzantská liturgie, to oni by v životě si uvědomili a tak dále. My o tom teďka budeme za chvíličku mluvit. Takže toto je ta červená nit, která se tím bádáním táhne. Zatímco, a samozřejmě tím, že řekneme, že jsem přišel na Moravu jenom kněz diakonem, no řekněte mi, co by takový kněz s diakonem, taková misie, co by asi tak mohla dokázat? Tak oni by si sloužili někde v nějakém kostelíčku, možná teda u knížete, na jeho hradišti, a to by bylo tak všechno. Mohli by vyučovat žáky, ale už by je nemohli světit. Prostě nemohli by vůbec, téměř vůbec nic. A Frankové by si je takhle natřeli na chleba. Takhle to ovšem nebylo, a my to víme, protože Frankové se ozývali právě proto, že jim ta misie velmi, velmi, velmi šlapala na paty. Takže my musíme předpokládat, že nejenom, že učili žáky, oni je tady už světili. A oni, když odcházejí v tom roce 866, tak neodchází světit žáky na kněze do Říma nebo kamkoliv jinam, do Konstantinopolu, ale odchází světit jenom ty vybrané žáky do vyšších duchovenských hodností, především na biskupy. O to tady šlo. A to, že potom cestou přijali ještě Kocelovi lidi, jeho žáky z jeho území, protože Kocel se do jaksi cílometodické misie jaksi zamiloval a chtěl tedy, aby si vzali žáky, aby je taky vyučili, aby mu poslali kněze. Tak to už je druhá věc. Ale ty Moravané, se kterými oni v roce 866 odchází, to byli nepochybně kandidáti biskupských hodností. Mimochodem nám o tomto faktu, že tedy Cyril byl biskupem, už když přišel na Moravu, svědčí velmi stará tradice východní, pravoslavná.
A mimochodem, toto je iluminace z rukopisu ze 13. století a vidíme tady oba dva bratry a oba dva jsou v biskupském oblečení, jenom si to dobře prohlédněte, jo? Oba dva. To už je ve 13. století prokázané. Já jsem tu, bohužel, tu ikonu té fresky, nebo obrázek té fresky nesehnal v jednom bulharském chrámu, jsou už údajně fresky z 10. století, kde je Cyril také v biskupském oblečení. Jo? Čili to je skutečně velmi stará tradice, to se nedá zamést pod koberec, že to je nějaká novodobá tradice. To je velmi stará tradice a je zřejmé, že Cyril nedostal své svěcení v Římě. O něm žádnou zprávu nemáme. My máme zprávu o tom, že v Římě on přijímá mnišství. Ale jak přijímá mnišství? To není mnišství, on už samozřejmě mnichem byl, nicméně on tam přijímá vyšší stupeň mnišství, on tam přijímá schimu de facto před svojí smrtí. To je to, co on přijímá v Římě. On se vzdává čestných rouch, čestných oděšť. To je přímo takto psáno, že on se vzdal čest. Co to byly ty čestné? No to byly biskupské oděždy, to byly jeho biskupská roucha, který on se tam vzdává, on se upisuje v tom římském klášteře se upisuje, jaksi, že tam už z něho už nevyjde. Čili to bylo jeho vzdání se de facto biskupské hodnosti a odchod do kláštera. Takže jestli někdy se stal biskupem, mohl se stát biskupem jedině v Konstantinopoli, ještě před svým odchodem. Já tohle, teďka už teda jsem hodně daleko, já se strašně omlouvám, já mám trošku zabíhavé myšlení, tak jako... Ale on pravděpodobně byl vysvěcen na biskupa nejenom před, jak si myslí, Moravskou, ale on už byl vysvěcen na biskupa tehdy, když měl vést poselstvo k Chazarům. To se domnívám. Samozřejmě to je jenom můj názor, je to moje hypotéza. Ale tam také to bylo významné poselstvo, které nemohl vést obyčejný kněz. To byly tak významné a pro Konstantinopol tak významné. Tam ten úkol toho poselstva byl tak významný. Uvědomme si, že to bylo po ruském útoku na Konstantinopol a východořímská říše nutně potřebovala spojenectví Chazarů, aby oni tvořili jakýsi nárazník mezi Ruskem a Konstantinopolem, aby se to neopakovalo. Oni nutně potřebovali, aby ti Chazaři jim kývli na to, co to poselstvo jim tam přináší. Čili poslali tam někoho, kdo byl tedy samozřejmě zdatný a inteligentní, to Cyril samozřejmě byl, ale který byl taky, a museli ho tím proto vybavit i s patřičnou hodností. Chazarský vládce by se určitě, Kagan by se určitě nebavil s nějakým knězem. Jako jo, to nepřipadá vůbec pro tehdejší diplomatickou činnost v úvahu. Končím, nebudu to už dál rozpitvávat. Slovanská liturgie. Slovanská liturgie, konkrétně slovanská liturgie na Velké Moravě. Chci na úvod říct jenom jednu věc. Je to velmi nejednoznačný pojem. Dneska je o slovanské liturgii přehršel literatury. Je tak nepřehledná ta literatura, že už dneska skutečně asi už není v silách jednoho člověka přečíst všechny ty knihy, které se kdy byly a všechny práce, které na toto téma kdy byly sepsány. To už asi dneska ani není v silách člověka. Tolik těch knih je, ale to, co se dá z nich jaksi říct a zobecnit z nich, je to, že to je velmi nejednoznačný pojem slovanská liturgie na Velké Moravě, který je v podstatě používán v různém smyslu. Různými autory, různým způsobem. Pro pochopení bohoslužebného života a povahy Velkomoravské církve je nejpodstatnější to, jaký byl ritus té bohoslužby, ne jaký byl její jazyk. A to je to podstatné, k čemu se v podstatě musíme dobrat. Jakého ritu byla slovanská liturgie? Jakého ritu byla? V podstatě máme několik takových zásadních možností a jsou to také ty asi nejčastější možnosti, které najdete v literatuře, která o tom pojednává. Cyril a Metoděj sloužili slovanskou liturgii západního římského obřadu. To je jedna možnost. Samozřejmě především v pracích. Tuto možnost najdete především v pracích západních autorů. Cyril a Metoděj sloužili slovanskou liturgii východního byzantského obřadu. To je zase samozřejmě názor východních pravoslavných teologů, historiků. A potom je tady taková třetí možnost, asi z těch tří nejrozšířenějších, a to je, že Cyril a Metoděj sloužili slovanskou liturgii smíšeného obřadu. To má být liturgie, která v sobě měla zahrnovat jak západní, tak i východní prvky. Má to být takový kříženec.
A dnes je nejčastěji tato možnost spojována s takzvanou liturgií svatého Petra. Já o ní za nějakou chvilku budu velmi podrobně hovořit, takže teďka už to nechám. No ještě tady musím zmínit jednu jaksi liturgii, nebo možnost, která je uváděna v literatuře, že Cyril a Metoděj sloužili slovanskou liturgii, která byla jiným liturgickým novotvarem. Tím se má na mysli to, že to byl opravdu úplně nějaký nový útvar, který snad svatý Cyril nebo se svatým Metodějem dohromady prostě vymysleli a tady zavedli. I taková možnost se v literatuře objevuje. Samozřejmě je to z těch čtyř možností ta nejméně pravděpodobná. To by si v životě žádný pravoslavný křesťan, žádný řecký křesťan nedovolil si jako vytvářet nějakou vlastní liturgii. To je úplně, to je jaksi. No dobrá. Teď je potřeba říci, že toto jsou takové ty jakoby nejčistší varianty. Mnoho autorů počítá s tím, že vývoj liturgie na Velké Moravě se v čase také nějak měnila ta liturgie. Takže někteří autoři hovoří o tom, že když přišli na Velkou Moravu, tak Cyril s Metoděm sloužili sice s byzantským obřadem, slovanskou liturgii byzantského obřadu. Nicméně poté, co Metoděj jaksi přijal svěcení v Římě a stal se papežským legátem a stal se arcibiskupem panonským, tak vlastně s tím přijal i povinnost současně sloužit liturgii západního obradu a čili tedy sloužil tady poté po návratu svém z Říma a ze franského zajetí, tak sloužil tady liturgii západního obřadu. No a někteří se to otáčí, že nejdřív sloužili západní obřadu, protože přišli na území, které bylo už dříve Franky nějakým způsobem obospodařovat církev, tak nechtěli do toho zasahovat. No ale když jim to potom teda ten papež v tom Římě povolil, tak teda ten Metoděj potom později sloužil tu byzantskou liturgii. Jsou těch možností je spousta. V podstatě pochopíte, že toto, jako kterýkoliv historik vezme, tak to může různě kombinovat a může přijít na nějaký svůj vlastní model, jak to tady fungovalo. Řekněme si rovnou, že my těch dokladů o tom, jak se tady sloužilo, až tolik nemáme. Netvrdím, že nemáme žádné, ale nemáme jich tolik, abychom to mohli říct 100% jistotou. Musíme a budeme vždycky v této otázce odcházáni na určitou míru pravděpodobnosti. Na to, co je z těch pramenů, z těch zlomků, které se nám dochovaly, možné vyvodit, jak je lze interpretovat a podobně. Čili chtěl bych jenom říct, že bychom to neměli příliš přeceňovat. Tak. Zkusme si teď o těch jednotlivých možnostech říci trošku něco blíž. První je ta slovanská liturgie západního obřadu. Máme ji doloženou vůbec? Existovalo něco takového jako slovanská liturgie západního obřadu na Velké Moravě? No máme doloženou velmi významnou památku, je to mimochodem jedna z nejstarších, nebo vůbec vlastně nejstarší, hlaholsky psaná památka, dochovaná hlaholsky psaná památka z 10. století, jsou to kyjevské listy, což je tuším 7 pergamenových listů, na nich jsou modlitby jednoznačně západního obřadu, mešní modlitby, mešních formulářů, ze služby na všední dny, ze služby mučedníkům a ze služby andělům. Jsou to modlitby, přesněji jsou to proměnlivé části mše, kolekta, sekreta, variace k prefacím a postkomunio. Tenhle ten rukopis byl nalezen v roce 1874 v knihovně Duchovní akademie v Kyjevě, proto kyjevské listy. Předpokládá se, že do Kyjeva se dostal někde z Jeruzaléma. Jak se vůbec přišlo na to, že to má něco společného s Velkou Moravou, tak samozřejmě ta hlaholice, to je první věc, ale druhá věc je ta, že na základě lexikologických a morfologických jazykových rozborů přišli, a i obsahových rozborů nakonec, přišli věci na to, že ten texty, ty modlitby obsahují celou řadu bohemismů, výrazů, které jsou spojeny s místním dialektem staroslověnštiny. A že je to i způsob, určitý způsob, jakým ty modlitby mešní byly překládány. My víme o svatém Konstantinovi, že on byl člověkem nesmírného intelektu, a on nepřekládal otrocky, on překládal vždycky s určitým tvůrčím jakoby
s určitým tvůrčím vkladem do toho překladu a takový způsob překladu nachází způsob rozdílu od originálních mešních textů nachází odborníci i v těchto kyjevských listech. To, co je na kyjevských listech ovšem jedna z nejzajímavějších věcí, je, že oni se zdají být, že to je kompletní rukopis. Tady skutečně to byla malá knížečka, skutečně pouze o sedmi pergamenů, která je kompletní. Ona tam obsahuje všechno, co je to v podstatě typologicky, to je sakramentář. Sakramentář je v západní církvi kniha, která obsahuje modlitby, které se modlí výhradně kněz nebo biskup. Jo, jsou to proměnné modlitby k různým svátkům a podobně. Čili zdá se, že ten rukopis je kompletní, ale něco podstatného, něco opravdu velmi podstatného v něm chybí. A to je mešní kánon. To je v podstatě nejpodstatnější část liturgie a ta tam chybí, ta tam není. A to teda působí badatelům už teda velmi dlouho, zejména těm badatelům, kteří by se snažili na základě těchto kyjevských listů jako prokázat, že na Moravě se sloužila právě tato liturgie, tak jim to působí o velký problém. My se k téhleté skutečnosti ještě vrátíme, až budeme hovořit o liturgii svatého Petra. Jinak západní liturgický text je doložen i v takzvaných vídeňských listech, které jsou, tuším, z 11. století, tam jsou také nějaké modlitby z římského ritu, hlavně z služeb jednomu a dvěma apoštolům. Kyjevské listy sami o sobě jsou pravděpodobně nejpádnějším argumentem, protože vůbec něco takové jako slovanská liturgie západního obřadu existovalo. Ale říkám, má to ten veliký otazník, nad tím se znáší ten obrovský otazník, jak to mohlo být používáno bez toho nejpodstatnějšího, bez anafory. To je v podstatě veliká záhada. Ostatní argumenty, které se váží k tomu, že svatý Cyril s Metodiem sloužili liturgii nebo slovanskou liturgii západního obřadu, jsou takové už trošičku efemérní. Tak takový jeden argument, který používá, myslím, Dvorník, je toho druhu, že kdyby sloužili slovanskou liturgii byzantského obřadu, tak by určitě neměli římští papežové potřebu se k té liturgii vyjadřovat, protože by se k tomu cítili nekompetentní. No, tak já nevím, já si osobně myslím, že neznám papeže, který by se cítil k něčemu nekompetentní. Myslím si, že by klidně do toho zasahovat mohli. Jiná takový argument spočívá v tom, že se říká, že když tedy Cyril s Metodiem vstoupili do služeb římské církve, když přijali tu římskou jurisdikci, nutně museli sloužit západním ritem, protože jinak to ani nešlo. Je potřeba říci, že tady je to jednoznačně, já o tom budu hovořit ještě na závěr, ale je to v podstatě anachronismus. Já o tom potom v závěru budu hovořit, takže teď už to nechám být. Jiný takový argument spočívá v tom, že, a ten je možná nejdůležitější, to má určitou váhu, tento argument, že pravděpodobně, pokud by sloužili liturgii byzantského obřadu, tak by franští kněží, kteří je napadali a kteří s nimi polemizovali, tak by nenapadali jenom jazyk té liturgie, ale napadali by i obřad. Ale i tento argument má v podstatě trošičku takovou svoji slabinu v tom, musíme si uvědomit, že to byla prostě doba ještě jedné církve a že zdaleka liturgická unifikace ani na západě nebyla tak daleko, jako potom později od 11. století dál. Jo, takže to si musíme uvědomit. Slovanská liturgie byzantského obřadu. Slovanská liturgie byzantského obřadu je pro nás jednoznačně doložená, její existence je doložená sinajskými zlomky, což jsou tři pergamenové listy, které tvoří ubohý zbyteček z první ztracené části sinajského euchologia. Euchologium je liturgická kniha, která v sobě zahrnuje jak teda služebník,
tak trebník, tak i archirejský činovník. To je taková, ona se taková kniha dneska už nepoužívá, protože v podstatě, aspoň já o tom nevím, teda u nás v naší církvi určitě ne, ale možná, že na východě někde ještě to mají takhle, ale to byl starší typ prostě liturgické knihy, která se dochovala. Je to tedy hlaholský rukopis z 11. století. Nicméně zase jazykovým rozborem bylo jednoznačně prokázáno, že je tam na základě srovnání s texty, které jejichž autorem je jednoznačně svatý Cyril, například kánon svatému Demetriovi Soluňskému, je jednoznačně nespochybnitelným dílem svatého Cyrila. A jaksi jazykovým rozborem a srovnáním toho textu s tímto textem vyšlo tedy jazykovědcům, a není to nikým zpochybňováno, že skutečně autorem těchto textů je také Cyril, respektive někdo z jeho školy de facto. Čili je to jednoznačně také velkomoravského původu tyto texty. Tady je zachována, na jednom listu je zachována modlitba z obřadu vstupu kněze a jáhna do chrámu a část modlitby při líbání kříže, což jsou modlitby, které, jak dodnes se v podstatě modlíme, jsou to modlitby, které patří k proskomídii, že? Potom je tam zachována na jednom z listů, na tom druhém listu je zachována epikleze, zase vzývání Ducha Svatého, jedna z nejdůležitějších částí byzantské liturgie, z Ducha Svatého na svaté dary. A po této epiklezi následují další modlitby z liturgie svatého Jana Zlatoustého. A na třetím listu je zachována modlitba při svlékání bohoslužebních rouch a začátek liturgie Bazilovy. Čili co tady máme dochováno? V podstatě tu máme dochováno celý služebník, de facto. Byť na třech listech, ale vidíme, že ty tři listy jsou z celého služebníku. Na začátku byla proskomidie, potom následovala liturgie svatého Jana Zlatoustého, následovaná samozřejmě modlitbami při svlékání roh a za ní následovala liturgie svatého Bazila. Byl to celý služebník. A hlavně, a to je naprosto nespochybnitelné, tato památka literární obsahuje i části nejdůležitější části liturgických modliteb, a to je kánon. Je tam ta epikleze, že? Sinajský zlomek nám doplňuje zhruba podobně starý z 11. století pražský zlomek, pražské zlomky, které zase obsahují nějaký opis velkomoravských předloh. Jsou to modlitby ze služby večerní a ze služby Velkého pátku. My, když nad tím přemýšlíme, tak zase v těchhletěch, co zase činí ty texty velkomoravskými, je to, že zase rozborem tam přijdeme na spoustu západních vlivů. Oni se zase dostali do těchto byzantských, čistě byzantských textů, se dostali spousta západních věcí, západních pojmů a podobně. Takže skutečně to je velice věrohodné, že tyto texty rozhodně vznikly na Velké Moravě. Kromě těchto textů a těchto památek můžeme říci, že svatý Konstantin přeložil všechny bohoslužby, celého denního bohoslužebného cyklu. V 15. kapitole života svatého Konstantina čteme, že Konstantin přeložil veškerý církevní řád, věst cerkovný čin a naučil své učedníky službě jitřní, utrení a hodinám, obědnici, obědněji, službě večerní, po večeří, na večernici a božské liturgii, tajněji službě. Tady máme celý denní cyklus bohoslužební. Nepochybně by to nepřekládali, kdyby to nepoužívali. A to, že to, i když je to někdy překládáno do češtiny, západními autory, třeba se právě ta tajná služba jim dělá hrozný problém. Tajná služba jim dělá hrozný problém, protože oni to překládají mše. A dokonce mají problém, protože i obědnici překládají jako mše. A teď mají dvě mše a teď neví, co s tím. Ne, obědnice my známe, samozřejmě v tom seznamu jsou dokonce dvě bohoslužby, které jsou čistě východní a které na západě vůbec nejsou. A to je právě ta obědnice, izobrazitelně, které se slouží, a to není eucharistická liturgie, to víme, eucharistická bohoslužba, a potom je tam samozřejmě po večeří, ta na večernice.
která také na západě neexistuje. Zase západní autoři to překládají jako kompletář. On se tak, ten kompletář se trošku tomu povečeří blíží, ale svým obsahem zase není stejný jako povečeří. Takže tady jednoznačně, když čteme 15. kapitolu života svatého Konstantina, musíme říct, to jsou východní byzantské bohoslužby. To jsou bohoslužby, které byly používány na Velké Moravě. Co máme dál? Tak s takovým dalším důkazem toho, že tady byla používána byzantská liturgie, je i překlad evangeliáře. Zase dochoval se nám kompletní překlad liturgických čtení evangelních, evangeliář, klasický evangeliář a prakos, kde jsou ta čtení řazena od evangelia svatého Jana, to znamená tak, jak se čtou od paschy, a následují další čtení, a jsou to v podstatě opravdu jenom ty úryvky těch vlastních liturgických čtení, a následují další čtení, tak jak jdou liturgie, tak jak jde celý bohoslužební rok, zase až do Velké soboty. Takže tady jednoznačně Asemanův evangeliář, rukopis 11. století, jednoznačně, a zase jazykovědným rozborem určený jako velkomoravská památka, jednoznačně byzantského obřadu. Takhle bychom mohli pokračovat dál podobnou liturgickou památkou. De facto liturgickou památkou je i ten už zmíněný kánon svatého Demetria Solounského. Ten je také liturgickou památkou. To je v podstatě pro službu jitřní, že? Takže ten kánon nebyl skládán zase úplně jen tak, že by si, samozřejmě svatý Cyril byl velkým ctitelem svatého Dimitrie, ale toto bylo jednoznačně jaksi přeloženo k liturgii. Já pro mě, a teď to řeknu, a možná se vám to bude zdát takový, po všech těch velmi zásadních důkazech, je pro mě velmi důležitým důkazem nebo kritériem i jedna věc, kterou teď řeknu, a my se možná na tím podívíte. Já si osobně domnívám, že to, že se na Moravě sloužila liturgie, slovanská liturgie byzantského obřadu, a že hlavně Cyril s Metoděm, že jí sloužili tedy, je pro mě jejich původ. To je největší důkaz. Představa, že by vzdělaný Řek v 9. století přišel na západ a byl ohromen v uvozovkách západní vzdělaností a západní liturgikou a vzdal se všeho, v čem byl vychován, tak to je představa opravdu hodně divoká. Víme o tom, že východořímská říše byla jedinou částí původní římské říše. To, co později vzniklo na západě jako římské císařství, bylo obnoveno Karlem Velikým, tak to byly ty změti těch barbarských království, které vznikly po vyvrácení západořímské říše v roce 476. A Řekové na ten západ už od té doby koukali prostě s obrovským despektem. Oni sami sebe považovali za Římany a oni, ty západěny, hlavně Franky, považovali prostě za barbary. Pro ně představa, že budou sloužit jaksi západní liturgii, která byla už v té době výrazově, symbolicky a tak dále, mnohem jaksi střízlivější, taková velmi jaksi chudší, nebo jak to nazvám, já nechci používat škaredé výrazy, protože ona byla, je krásná svým způsobem také, ale prostě pro východního křesťana ve srovnání s byzantskou liturgií, s liturgií svatého Jana Zlatoustého, s liturgií svatého Bazila, když si to srovnejme my všichni, když to denně, denně to nesloužíme, ale každou neděli minimálně to sloužíme. Představte si sami, že byste si vzali římský misál a ty to začali sloužit. No, je ta představa pro mě nepředstavitelná a to já nejsem Řek. Čili pro mě tohle je jako docela zásadní důkaz. No a teď se dostávám k tomu třetímu typu. To je ta smíšená liturgie a to je v podstatě, přátelé, hlavně důvod. Tahle ta liturgie je pro mě důvod, proč jsem vůbec tuhletu přednášku udělal. Proč? Protože liturgie svatého Petra se teď stává takovou mantrou. Ve všech pracích současných badatelů se dočtete, že na Velké Moravě byla sloužena jakási blíže neurčená liturgie svatého Petra. Pan docent Galuška, všichni tihleti pánové, kterých si strašně vážím, jo, ale píšou prostě úplně jasně, tady je už prokázáno, je prokázáno, že tady byla sloužena slovanská liturgie svatého Petra. Co to ta liturgie je?
V podstatě slova, liturgie svatého Petra by měla být řeckým překladem římské mše svatého Řehoře Velikého, svatého Řehoře Dvojeslova, zasazeným do byzantského liturgického rámce. Nám se zachovaly některé řecké rukopisy této liturgie svatého Petra z 11. a 12. století, ale hned na počátku musím říct, že tyto dochované, takto staré liturgické nebo rukopisy liturgie svatého Petra jsou už tak strašně byzantinizované, že už v podstatě v ní tu západní liturgii ani nepoznáte. De facto, už jsou to liturgie svatého Jana Zlatoustého čas od času doplněny vyměněnými modlitbami, některými modlitbami, které se notabene ještě modlí kněz potichu sám pro sebe, nikoli vtedy lid. Čili říká se, že tahle ta mše svatého, nebo liturgie svatého Petra, že údajně sloužila řeckým křesťanům v jižní Itálii a že údajně byla používána také v Iliriku. O tom, že takto používána byla, neexistují žádné prokazatelné důkazy. Jeden jediný důkaz o tom není. Ty rukopisy dochované jsou, nicméně důkaz o tom, že byly někdy vůbec používány, důkaz o tom není. Pravoslavní liturgové, oni o tomto útvaru hovoří spíš tak, že to byl útvar vzniklý během unionistických snah římského papežství směrem k pravoslavné církvi a že v podstatě díky tomu, že ty unie de facto selhávaly, tak v podstatě nikdy praktického využití ten útvar ani neměl. To už jsem překliknul moc brzo. Jak vznikla ta teorie, která je dneska tak široce přijímaná, dokonce se dostala, přátelé, už do učebnic. Naše děti na základní škole se učí, že na Velké Moravě se sloužila liturgie svatého Petra. Abyste to věděli. Jo? Jak se vůbec k této teorii dospělo? Jak už jsem řekl, pro západní badatele liturgii, kteří se snaží prokázat, že na Velké Moravě se sloužila liturgie západního obřadu, největší problém u kyjevských listů působí ta absence prostě mešního kánonu. To je problém. Takže se hledal se ztracený kánon a hledal se, kde se dalo. Profesor Weiss se po něm rozlížel v starých hlaholských misálech ze 14. století z Chorvatska. Ty misály existují, je tam tedy i mešní kánon samozřejmě. A profesor Weiss si především zaměřil svou pozornost na tento kánon v těchto rukopisech a zjistil. Teď prosím vás, dávajte pozor, kolikrát použiju slovo předpokládaný nebo předpoklad. Jo? No, předpokládat. Zjistil, že ten překlad v těch laholských misálech neodpovídá latinskému originálu mše svatého Řehoře. Čili, a že to spíš vypadá, on na základě jazykovědného rozboru přišel s tím, že to spíš vypadá, že tyto hlaholské misály, ten překlad toho kánonu v těch hlaholských misálech je překladem z řečtiny. Protože jediný překlad liturgie svatého Řehoře, známý překlad, je ta liturgie svatého Petra, ejhle zrodila se liturgie svatého Petra na Velké Moravě. Ale to mělo ještě, protože toto je zatím jenom takový hrubý základ. Je to zase problém. Máme zase další problém. Problém máme v tom, že on se totiž ten řecký ta řecká předloha pro ty kánony v laholských misálech nedochovala. Protože ty řecké překlady liturgie svatého Petra z 11. a 12. století už jsou tak silně byzantinizované, že to taky není jeho předloha toho kánonu. Tak kde je? Takže máme tady předpokládanou existenci nějaké předpokládané řecké předlohy, která se ovšem nedochovala. To je zase problém. Tenhle ten problém se snažil vyřešit Josef Vašica. Mimochodem je to on, který především se zasloužil o uvedení slovanské liturgie svatého Petra v život. Který přišel s nápadem, tak když nemáme řeckou předlohu, dobovou předlohu, kterou bychom mohli jednoznačně datovat do 9. století, řeckou předlohu, která sloužila za předlohu, to je ztracené řecké liturgie svatého Petra, kterou taky nemáme, tu,
tu, ze které byla překládány ty kánony. Protože, přátelé, jediný slovanský překlad liturgie svatého Petra se našel na Chilandaru, proto tady mám ten Chilandar, v knihovně Chilandaru, ale to je rukopis až z 18. století. Tedy o 900 let mladší, než se vůbec bavíme, že tady měl vzniknout nějaký překlad, slovanský překlad liturgie svatého Petra. Takže máme tady předpokládanou řeckou předlohu, předpokládaný slovanský překlad této řecké předlohy, ze které potom čerpali ty laholské misály. Aby se překlenul ten problém, přišel Vašica s nápadem, že je potřeba najít nějakou předlohu, která by byla společná a odpovídala dobou 9. století. A našel gruzínský překlad liturgie svatého Petra. Svatý Hilarion Divotvůrce, gruzínský světec, přeložil liturgii svatého Petra do gruzínštiny, přeložili samozřejmě v tom 9. století, přibližně v době, kdy působil samozřejmě i svatý Cyril, což už tahle ta blízkost, jak si už Vašicovi zablikalo, že to by spolu mohlo souviset. Minimálně vznikl v té době překlad gruzínský, tak proč by nemohl vzniknout taky slovanský? Proč by se nemohl Cyril setkat i s Hilarionem? Proč by se nemohli potkat? A proč by třeba společně si nemohli říct, pojďme, přeložíme každý do nějakého jazyka? Prostě víceméně takovýmto způsobem to Vašica odůvodňuje. Takže tady máme. A aby teda vlastně získal jakoby tu řeckou předlohu, která měla být předlohou jak pro Hilariona, tak pro Cyrila, pro překlad té liturgie svatého Petra, tak on přeložil zpětně tu gruzínskou, nebo snažil se překládat nějaké části té gruzínské liturgie svatého Petra do řečtiny. A tam potom na tomto řeckém překladu on nacházel podobnosti v těch laholských misálech. No je to v podstatě, přátelé, já se omlouvám za to, že to takhle strašně zdlouhavě líčím. Já jsem tím chtěl říct si jednu věc. Jestli někdo z vás někdy aspoň trošičku přičichnul k tomu, co znamená práce historika, tak tady najde úplné klasobraní, úplnou hit parádu, prostě porušení základních pravidel historické práce, práce s prameny. Tady se prostě naprosto novodobé prameny pokládají za relevantní pro 900 let starší dobu. Tady se překládají, se dokonce vytváří. Tady se dokonce vytváří nějaké nové prameny, nějaký nový řecký překlad z gruzínského překladu, tak abychom se dostali k té původní předloze, která už je mezi tím ztracena. No prostě tady se dějou úplně neuvěřitelné věci. Problémem toho, proč se to tak strašně rozšířilo, je, že pánové Vašica, Weiss, jsou pánové s velkým jménem, samozřejmě. A udělali mnohé pro cyrilometodějské bádání. To bez pochyby, to je potřeba říci. Nicméně v tomto značně ujeli. Oni to možná ani tak nemysleli, ale v podstatě hodně ujeli. To, že se toho dnešní badatelé tak snadno chytají, je bohužel pro mě nepochopitelné. Mám proto jedno jediné vysvětlení. Nikdo z těch badatelů, kteří dneska sepisují ty nové práce a zcela bez uzardění tam uvádí, že na Velké Moravě se sloužila liturgie svatého Petra, tak to jsou badatelé, kteří už nejdou k těm pramenům, kteří tuto tu konstrukci možná ani neznají. Je mi to jedno, ale on to tvrdil Weiss a on to tvrdil Vašica. Takže to je dobré a to můžeme převzít. A to je trošku problém. Vždycky pro takhle starou dobu, jako je raný středověk a pro tak poměrně malou pramenou základnu je potřeba jít vždycky zpátky k pramenům a vždycky znova ty prameny podrobit kritice a znova je vytěžit, protože, jak už jsem řekl na začátku, ti badatelé je interpretují různě, protože mají své preference a chtějí, často i chtějí nějakým způsobem interpretovat. Řekněme si to na rovinu. Čili pro mě liturgie svatého Petra je skutečně takový gigantický kolos, konstrukce postavená na opravdu hodně křehkých hliněných nohách. Stačí tam opravdu rozbít cokoliv z těch předpokladů, o kterých jsem tady hovořil, a už to nefunguje celá ta konstrukce. Jediným dalším takovým argumentem, který by mohl posloužit zastáncům liturgie svatého Petra, je zmínka, která je, myslím, v 11. kapitole života svatého Metoděje. Mám ji přečtu. Kde se praví. Svatopluk bojoval s pohany a nic nemohl pořídit, ale váhal. Tu Metoději, když se přibližovala mše svatého Petra, to jest služba, vzkázal mu po poslech, jestliže mi slíbíš, že se svými vojsky strávíš Petrův svátek u mne,
Věřím v Boha, že ti je brzy vydá, což se i stalo. Na tomto ti badatelé tuhletu vratkou konstrukci ještě podpírají tímhletím argumentem, že tady se přímo říká, že mše svatého Petra. Východní pravoslavní historikové spíš hovoří o tom, že tady se hovoří o svátku svatého Petra, o dní svatého Petra, to je, nakonec on je tady dokonce potom dál v textu ještě zmíněn Petrův svátek, že je evidentní, že to bylo skutečně na svátek svatého Petra. A ten svátek měl pro moravskou církev velkou důležitost. My si musíme uvědomit jednu věc. Tady zase by měla trošičku fungovat pramená kritika. Musíme si uvědomit, kdy vznikl život svatého Metoděje jako ta legenda. Vznikla krátce po smrti svatého Metoděje, kdy se ta slovanská církev na Velké Moravě dostala do velkých potíží. Ale do opravdu velkých potíží, protože Viching spustil neuvěřitelné zlo. Zneuvěřitelnou, jaksi. A ten autor té slovanské liturgie považoval za důležité zvýraznit především to, že vše, co ta misie cyrilometodická dělala, bylo s požehnáním z Říma. To nebylo žádné poklonkování papeži, ale to bylo prostě zdůraznění. Že tady, protože jak Hadrián II., tak Jan VIII., tak všichni tyhleti dva papežové neměli s cyrilometodickou misí a s jejím byzantským charakterem žádný problém. Samozřejmě, že se pravděpodobně snažili, jakoby oni uznali slovanskou bohoslužbu a možná se i snažili, dokonce je takový jeden doklad, který z toho, ze kterého to vyplývá, že se jako Jan VIII. Se třeba snažil přimět Metoděje k tomu, nebo nějak ho, jako, on mu to neporučil, ale a chtěl ho asi k tomu přimět, že mu poslal knihu, ze které vyplývá, která je jakoby západního obřadu, a ten rukopis se dochoval, který vlastně byl poslán Metodějovi. A zdá se, podle slovanských přípisků, tak je, jak jasné, že byl, že do tu Moravu opravdu doputoval. A zdá se, že takovým jako jemným způsobem se ten papež snažil toho Metoděje, jakoby, aby teda opravdu sloužil teda tu západní liturgii. Je dokonce možné, já si to dokážu představit, já to potom o tom budu v závěru hovořit, že Metoděje asi opravdu někdy i západní liturgii západního obřadu sloužil, protože skutečně třeba na svátek svatého Petra si dokážu představit, že mohl sloužit západní liturgii. Tak jako se třeba na svátek svatého Jakuba slouží Jakubova liturgie, nevím, proč by nemohl posloužit římskou liturgii na svátek svatého Petra. To je patron Říma, to je patron prostě celého západního křesťanství, takže proč by Metoděj nemohl posloužit? To jistě mohl a pravděpodobně to i tak dělal. Nicméně hledat v této zmínce z 11. kapitoly doklad toho, že existovala nějaký speciální liturgický útvar mše svatého Petra, je nesmysl. Je evidentní, zejména potom tady ta zmínka Petrův svátek, je evidentní, že se jednalo o svátek svatého Petra. A byla to liturgie na svátek svatého Petra. A byla ta liturgie byla pro moravskou církev významná právě proto, že tato církev vznikla v jurisdikci římského patriarchátu. To je potřeba vědět. Jako Metoděj to přijal. Metoděj přijal římskou jurisdikci. Čili pravděpodobně opravdu svátek svatého Petra byl pro moravskou církev důležitý. To, že se, když se i rozebereme si ten text legendy nebo života svatého Metoděje, tak tam se vyskytuje celkem tuším pětkrát zmínka o liturgii. Ve čtyřech případech z toho je ta liturgie označena jako mša, to je v podstatě překlad římského misa, čili českého mše. A jednou je tam použito svatoje vaznašení tajnoje, které zase odpovídá tak trošku té tajné službě, tak jak ji známe z života svatého Konstantina. Už jsem vyložil, proč autor života svatého Metoděje používá právě pojem mše. Právě proto, aby zdůraznil, že to byla skutečně Římem povolena liturgie, byť byla slovanská. No, už jsme se dopracovali k tomu kýženému závěru. Když se zamyslíme nad tím, co tady bylo řečeno, co můžeme považovat za jednoznačně prokazatelné? Ať už se nám to třeba nám pravoslavným líbí nebo ne, je jednoznačně prokazatelné, že musela existovat nějaká liturgie, slovanská liturgie západního obřadu.
To dokládají kyjevské listy zcela jednoznačně. Musela existovat a pravděpodobně byla i užívána. Je otázkou všem, jak užívána, je otázkou, kam se nám ztratil kánon, je otázkou, jestli se ještě někdy vůbec najde, ale to asi nepředpokládám, že by se našly nějaké další liturgické památky. Prostě nad touto liturgií sice je jednoznačně prokazatelná, tady vám jsem dal takové vlastně, když jsme se bavili, já jsem zase zapomněl klikat. Papež Hadrián vítá v Římě Konstantina Metodě přinášející ostatky svatého Klimenta, to je ta známá freska z baziliky svatého Klimenta v Římě. A tady máme kanonizační ikonu svatého Cyrila, která je zase z té podzemní baziliky svatého Klimenta v Římě. Je to opravdu tato konkrétní malba, ta předchozí je z 11. století a tato konkrétní malba je z 9. maximálně z začátku 10. století, takže je velmi pravděpodobné, že ten, kdo ji maloval, ten, kdo ji psal, možná i svatého Cyrila sám poznal. Na závěr jsem potom tady dal takový ilustrační obrázek zase některých takových těch nejvýznamnějších a nej nálezů, které nám dokládají křesťanství na Velké Moravě. Samozřejmě misál, že je ta kniha, to nákončí opaskové s biskupem, s orantem, že, s tím vžehnajícím modlitebním gestu, nebo možná vžehnajícím gestu. A je tady potom takový slavný olověný křížek z Uherského Hradiště v Sadech nalezený. No, vraťme se k tomu závěru. Takže prokazatelná liturgie, slovanská liturgie římského obřadu je prokazatelná. Nicméně visí nad ní obrovské množství otazníků a my nejsme schopni dneska odpovědět. Současně můžeme říci, že stejně prokazatelná, ale v podstatě už bez těch otazníků, je existence slovanské liturgie byzantského obřadu. Když to si dáme všechny věci, které jsem teďka vyjmenoval k sobě, zdá se mi nepopiratelné a byl by to nesmysl tvrdit, že byzantská misie na Velké Moravě sloužila výhradně římským ritem. Proč by to dělala? Jaký by k tomu měla důvod? Neznám takový důvod. I ty psychologické důvody, o kterých už jsem zmiňoval, to je prostě nepředstavitelné pro mě. Navíc máme doloženu jednoznačnou zmínku, jak v životě Konstantina, o přeložení celého bohoslužebného cyklu denního. Máme tady dochované liturgické památky, které nám dokládají, že skutečně ten cyklus přeložen byl. Máme tady kánon svatému Demetriovi, který předpokládá, že musela být přeložena jitřní. Máme tady ty sinajské zlomky, které nám dokládají jak liturgii svatého na Zlatou ústel, tak svatého Bazila. Máme tady doloženou večerní v pražských zlomcích. Prostě máme tady všechno doloženo. Myslím si, že je neodiskutovatelné, že na Velké Moravě byla sloužena liturgie byzantského obřadu. Pokud se týká liturgie svatého Petra, už jsem zmínil, že je to opravdu veliký konstrukt, který nemá reálný podklad. Chtěl bych ještě jednou zdůraznit, že 9. století je stoletím jedné nerozdělené církve. Představa nějaké nutné unifikace liturgické v té době je anachronismem. Víme, že existovala liturgie ambroziánská v Miláně, liturgie galikánská, liturgie hispánská, liturgie iroskotská, ostrovní. Jenom teďka mluvím jen o západní liturgii, nemluvím o východních liturgiích, těch bylo celá řada, ale mluvím jen o těch západních liturgiích, které mě tak napadají z hlavy. Čili nikdo s tím neměl problém. Ale co víc, přímo v Itálii působily řecké kláštery, řecké farnosti, kde se sloužila byzantská liturgie zcela běžně. Nikdo s tím neměl problém, nikdo to nepovažoval za problém. A naopak, na jednom z nejsvětějších míst pravoslaví na svatéhoře Athos byli v té době latinští benediktíni z Amalfi. Měli tam svůj klášter, sloužili latinsky, nikdo s tím neměl problém. A samozřejmě západní liturgie, nikdo s tím neměl problém. Tyhle problémy jsou problémy, které vznikly až po 11. století. Nesnažme se to projektovat do století 9. Takové problémy 9. století neznalo.
Jediný problém, který vznikl kolem slovanské liturgie, je jazyk té slovanské liturgie. To ano, tady byla ta trojazyčná hereze, která se nelíbila Frankům, kteří samozřejmě by klidně brali řeckou liturgii byzantskou, to by asi pro ně problém nebyl, protože ta se sloužila i v Itálii nakonec. Ale problém pro ně byla slovanská liturgie, protože oni měli ten svůj názor, že Boha je možno chválit pouze třemi jazyky. Představa, že se pro misijní prostředí velkomoravské rozhodnou svatý Cyril s Metoděm, respektive spíš potom už svatý Metoděj, k nějakému liturgickému novotvaru, ke kterému řadím i nakonec liturgii svatého Petra, protože to, co není nic jiného než novotvar jakýsi, to je představa podle mě úplně, to je potřeba opustit. Co teda můžeme si tak o té církvi na Velké Moravě a o jejím liturgické podobě říci? Domnívám se, že na Velké Moravě se sloužilo latinsky, římským obřadem, určitě vnitře. Viching určitě nesloužil slovansky a jeho kněží. Pravděpodobně i v některých panonských farnostech se takhle sloužilo. Na Velké Moravě se sloužilo slovansky byzantským obřadem. To byl asi převládající obřad, který sloužil svatý Metoděj a jeho žáci. Na Velké Moravě se pravděpodobně sloužilo i slovansky římským obřadem, možná právě pro takových výjimečných příležitostech, jako byla právě svatého Petra, možná i některé další svátky, jako výraz úcty vůči římskému patriarchátu, který pod jeho jurisdikcí moravská církev existovala. To je možné. A tohle všechno existovalo ve vzájemné koexistenci. Já se domnívám, že právě tohle je největší poklad Velké Moravy. Tahle koexistence, která byla možná. Ještě v 10. století máme zprávy o tom, když putoval biskup Vojtěch do Itálie, že tam navštívil a že on sám inklinoval především k východní církvi, k východní liturgii. A že tam navštívil řecké kláštery a chtěl se dokonce stát mnichem v tom řeckém klášteru. A taky trošku bláznivý, ten Vojtěch, on se nejdřív stane biskupem, potom se stát mnichem. No. Takové zvláštní je to. Ale dobrá, prostě chtěl se stát, chtěl zůstat prostě v řeckém klášteru, v Rosánu. Známé je to setkání s Nilem Rosánským, který ovšem už 10. století už trošičku přituhovalo, tam už mu Nil říká, víš co, kdybys tady zůstal, já bych z toho mohl mít vážné problémy. My jsme tady pod dozorem Monte Cassina, my jsme tady pod dozorem jaksi toho arciopatství benediktínského a kdyby jsme tady přijali latinského benediktína mezi nás, už by to mohlo vyvolávat nějaké nepěkné jejich reakce. Běž radši do Říma, tam se spíš ztratíš. A víme, že i ten klášter svatého Bonifácia, kde nakonec tedy skončil Vojtěch, takže to byl bilinguální, že tam se sloužilo jak latinsky, tak řecky. Takže nakonec si Vojtěch prosadil svůj. Ale tohle je poklad, na který si myslím, že stojí za to zamyslet. A možná o něj stojí o to i usilovat do budoucna. Že Morava je místem, kde se spojuje a spojoval východ a západ. Děkuju vám za pozornost. Pokud máte nějaké dotazy, já jsem zapomněl říct na začátku, ať mě klidně přerušujete, ale jestli máte nějaké dotazy, tak je rád a budu vědět na ně odpovědět, tak je rád odpovím. Vidím, že jednoubky jsou silnější. To je takové jako téma, na který člověk jako kouká, jako jak žaba z plev. A to má tušení, jo, protože kdyby tady seděl nějaký odborník, který se tím zabývá, jako mluvíš, tak asi ty dotazy by měl. Jo? Ale jasně, pro mě třeba osobně je to první setkání. Opravdu? No já si myslím, že to je důležité znát, protože
My se setkáváme prostě, řekněme si takhle, naše církev co? Jakou má publikační činnost? Nula, nula prd. Jo? My téměř nic nevydáváme. Takže když se setkáváme s nějakou literaturou o Velké Moravě, je to v západních, je to, promiň, jako já jsem se tě nechtěl dotknout, ty jsi něco vydal, koče? Promiň, já jsem jako nevím. Jsou zemi. Ano. Teďka to poběží. No ne, takže my se setkáváme s literaturou především západní, že od západních autorů. Ta bývá velmi dobrá, ta literatura nebyla vůbec špatná. Proč by byla špatná? Ale bohužel ona je trošku tendenční v této věci. Ona se snaží pořád prokazovat jako to propojení s tím západem. A ono jim nestačí to, že tady prostě ten západ s tím východem koexistovali vedle sebe v těch čistých formách. Oni potřebují to jako ještě nějak míchat dohromady, aby jako vytvořili něco úplně specificky moravského. Jako aby to bylo opravdu to naše. Jako to naše, jo. Což si myslím, že je nesmysl, je to zbytečné. Samo o sobě to působí jako zázrak. Ono ten zázrak taky nevydržel dlouho. Ono po smrti svatého Metoděje, který nepochybně byl osobností, která to dokázala udržet, tu jednotu, i s takovým týpkem, jako byl Wiching, tak to dokázal udržet, ale po jeho smrti už to ti žáci neustáli a Wiching je prostě převálcoval. Nicméně to neznamená, že to je model, který by jako nestál za to, aby byl jako nějakým způsobem připomínán, že to bylo možné. Že nějaké 9., 10. století, a nejenom na Moravě, ale i jinde existovalo, a že ty církve a ty tradice západní a východní spolu koexistovaly. A měly by koexistovat znovu, samozřejmě. Tady možná určitě, že to nakonec navazuje, tak jsme vlastně měli třeba tu témata proskoumili, víte, že třeba to vysvědluje až v 10. století. A to, co dnes už známe, vykrojování beránka, částečky, to všechno, to v tu dobu nic takového není. Prostě jak je předložen chléb a žádné vykrojování beránka ještě v době v tomto prostě žádný, jo, tak jak dneska liturgii známe, co má není. Takže už proto ta podobnost, vlastně tam byly rozdvíty nějaké modlitevní a tak dále, ale nebyl pro ně problém přesně jako posloužit v jiném ritu. Dnes už prostě používáme celou řadu i modliteb, i vlastně náčiní, které třeba ten západní křesťan se na to kouká, vůbec nebude chápat vlastně, co se. To je pravda, já se omlouvám, že vstupuji. Děkujeme za to, že jsme dneska tady, protože my k vám do vaší církve nepatříme. Byla to velmi úžasná přednáška. My jsme, a to je ono, proč jsem tady vstoupila, vy jste taková konspirační církev. Ale. No ne, vážně. Jinak nás samozřejmě jsem navedli naši přátelé od své praští, jsme z Prahy. Mm-hmm. A to proto, že já jsem archeoložka, kolegyně se zabývala vlastně jakoby přenosem hmotné kultury, třeba do výšivek a do takových věcí a připravujeme nějakou knihu. A to, co nás zajímá, a my to opravdu nemůžeme nikde sehnat, je vlastně projev duchovní, nebo projev toho, co je vlastně nejenom liturgie, ale co je ten duchovní život. To, co je pro vás, já teď nechci říct pro nás, pro vás, protože i já věřím v Boha, ale nejde o katolictví, to tady vůbec teď není. Ten přenos do hmoty. Protože všechno, co je duchovní, já jako archeoložka vlastně hledám jenom v těch hmotných projevech, ale tam jsou doopravdy. Všechno, co vy jste říkal, otče, jsou v některých částech dohady o tom, jak my... Je to interpretace. Když se podíváte tady na ten kříž, tak co pro vás znamená? Co na něm vidíte? Kristus, jeho, a ruka žehnající otcova ruka. De facto. A nebo ne. Když to vezmete z mnoha jiných, a nebudu říkat křesťanských, ale třeba egyptských a spoustu jiných, tak zjistíte, že ty symboly mohou značit úplně něco jiného. A když to chcete opravdu pochopit, tak musíte jít a jak říkáte, vrátit se k pramenu. Nemáte jinou šanci, než ty prameny vlastně interpretovat znovu a hledat je. A protože my je nemáme, tak zaprvé můžeme samozřejmě dát na to, co říkají otcové kněží jednotlivých církví, protože oni mají opravdu, dejme tomu, nějaké informace, které se k nám nedostanou, jakoby těm ostatním. A současně všechno, co je hmotný to.
teprve potom můžeme dělat analogie a můžeme dělat závěry. A je ale těžké se dostat výš k vám. A proč? Proč? Nevím. To bylo takový složitý. No teda, jako, počkejte, my jsme tady půl hodiny bloudili, než jsme to našli. No, to je druhá věc. To tady nikdo nevěděl. V tomhle zastupovali člověka od člověka až jedna, která šla na mši, tak to věděla. No tak, to jsou ty jiní. Stejně jsme to minuli, protože jako jsme dojeli na Korez, tak jsme naznali, že jsme v té ulici, že to tady někde musí být. A pak jsme pochopili, že ty auta, co se takhle štosují, jako, tak tady jako asi to bude. Ale jako vůbec nic, ale katolická církev je daleko samozřejmě známější a tak, ale i v Praze je to prostě... A proč myslíte, že je katolická církev známější? Bylo asi míněno tak, že tady v tomto geografickém prostoru je prostě většinová, jako takto. Ne, pro Boha, takhle to neberte. Sestra to taky tak nemyslela určitě. Já teď myslím i na spoustu věcí, které když hledáte, nebo prostě to tak, je to takové dostupnější. A cokoliv se dozvědět z tohohle úhlu pohledu je těžké. Já si myslím jednu věc, já jsem ve svého času takovou besedu v Mikulčicích, tam bych to si nějakou poprosil, že jsem v tom klubu památníku, přátel památníku Mikulčického, a dal jsem tam takovou právě úvahu, byla to úvaha, něco jako to s Petrem má zde liturgii, tak já jsem dal jako liturgický vlastně pohled liturgický na ty vykopávky. Když tam přišli archeologové, protože samozřejmě já jsem vytáhnul fotografie a záběry liturgických předmětů, které jsou nezbytné k tomu, aby ty jednotlivé chrámy mohly fungovat. A oni mi řekli správně, protože vy musíte čerpat, jak jste řekli, odčel, nic z toho tady není doloženo, takže já říkám samozřejmě, protože když momentálně půjde válka, třeba půjde fronta, nebo půjde útok, prostě nějaký mor, nebo budu se muset balit a budu mít na to vůbec čas, tak já v prvé řadě vezmu antimic a liturgické předměty. Mě to nezajímá, jaké kreditní karty, peníze, auta, tak dále, to je druhá. A auta bych chtěl odjet teda. Ale musíme vzít liturgické věci. Ale brali všichni, ze všech stran. Přesně tak. A takže vlastně to, když třeba i ti historici se chcou vlastně dostat, nebo i archeologové, nějakým těm pramenům, které se týkají vlastně toho církevního života, vlastně velkomoravského, tak já, dělají velkou chybu, a to dělají ten Vašice jako svým způsobem. Protože oni jako archeologové se musí držet toho matatelného, historici vlastně těch faktů, které najdou literární a podobně, a pokud tam zatím nebude ten duchovní obsah, a to je to, co asi byste šla, že hledat tady od toho, tak se nemůžu dostat vlastně. Ale o to jde, ale musíte pochopit, což by bylo na úplně jako hodiny tady povídání. No samozřejmě. Ten základní otázka je proč. Já třeba, přestože jsem archeolog, tak oficiálně spolupracuji s ústavem, ale vlastně nepracuji jako archeolog, protože já mám naprosto odlišný vhled v rámci jakoby, nejenom čerpání pramenu, interpretace pramenu. A musíme si říct, že všichni, kteří mají podobný, už archeologi nepracují. Protože to prostě není dovoleno. To je na dlouhou diskuzi, ale to tak je prostě. To znamená, že si musíte uvědomit, že ten, kdo je úspěšný archeolog a máme z něj přátelé, tak teď za mě přišli a říkali, hele, je to náhle prostě problém, jako ten mezolit a neolit, a že vlastně tam je nějaká díra, a teď co s tou dírou, jako budeme dělat, jako, jo, a nám to jako neladí prostě, a nevíš, jako, já říkám, ještě to řekl, jak mi stejně vědět nebudeš, tak to máte cenu, že jo, ale takhle je to stejně, ale to už je sranda. Ale to, o co jde tady, to legrace není, protože tato společnost, jakákoliv, bez duchovní složky existovat nemůže. To určitě. Je úplně jedno, jestli je katolická nebo jaká. A jestliže se nám nepodaří všem vrátit tu společnost nebo vrátit, nejde o to vracet, ale tvořit na jiných základech, to jsme skončili, ale je potřeba od všech každý kousek tam prostě posunout. Když jste tady mluvila o těch, já se ještě trošičku vrátím k tomu, co jste říkala o té interpretaci.
Teď mě napadlo, ta známá situace v Uherském Hradišti v Sadech, to tam, jak jsem tam měl tady dokonce obrázek, teďka nebudu tam už listovat zpátky. Když jí chtěl Hrubý interpretovat, tak si vezme plán kláštera v St. Gallen, benediktinského kláštera, protože jeho ani nenapadlo, že by tady mohl klášter vznikat taky nějak jinak než benediktinský. A začne si tam ty domečky nějak vysvětlovat podle toho kláštera, toho ideálního plánu benediktinského kláštera. Proč o tom takhle mluvím? Protože to opravdu nejspíš klášter byl. Ale takhle vznikají kláštery v podstatě i východní. Prostě kostel, nějaké příbytky mnichů, ty vůbec nemusí mít pravidelnou nějakou, to, že se později to nějak uzavřelo do nějakých dvorů a podobně, to vůbec jako a dokládat plánem kláštera v St. Gallen, že to byl klášter nebo nebyl, je absolutní nesmysl. Absolutní nesmysl. Když půjdete, a to teď zní divně, ale když opravdu půjdete dál a dál do historie, ke všem, kteří prostě chtěli čerpat ten duchovní svět jako ještě jinak, než to, takže odloučeně. Takže když to vezmete od Tibetu až po Ameriku a začnete to skládat, tak zjistíte, že ono je strašně věcí identický. Stejný, jedno, jestli jste v Egyptě, nebo jste v Tibetu, nebo kde jste. Ale my interpretujeme podle toho, co se nám hodí. No, a to je právě... A to je ten problém. To je ten problém, ano. To dělají samozřejmě historikové na základě písemných pramenů. Děláte to i vy jako archeologové na základě interpretace hmotných pramenů. Prostě je to tak. No, a když to chceme změnit, tak samozřejmě je problém, ale je potřeba ano. Ano, ano. No já třeba konkrétně u té liturgie svatého Petra, to je takový strašný nesmysl, že prostě to je, ale ono se to už dostalo do učebnic, to je tragédie. Jako já se tam můžu zasmát, pokud to bude jenom na úrovni vědeckých prací, budou se o tom dohadovat nějací páni profesoři, ať se o tom dohadujou, ale ve chvíli, kdy se to dostanou děcka jako do ruky a budou se to učit, tak už se to přenáší dál a to už se opravdu stokrát opakovaná lež se stává pravdou. To se vám asi nepodaří. To je jedno, protože vy budete rád, když potkáte to dítě. A ono vůbec bude vědět. Že existuje. Já bych byla velice klidná tím, jasně, že ono vůbec netuší celé liturgie. Tady bych se nebála. Já chci pojít co Petra z krásnou přednášku. Asi všichni víte, že pocházím z Bulharska. Mimochodem Bulharsko a Morava, to je takový most, slovanský. A to, co otec Petr přednášel, ano, ono samozřejmě nesmírně váže i pokračuje dál v Bulharsko, v Plisko, kde svatí vyrozvěsti byli vyhnáni od Moravy a přišli. Ta sama liturgie, kterou otec Petr mluvil, tak byly úplně stejné spory taky v Bulharsku. Co tady sestra říká o archeologických památkách, samozřejmě víte, že známá familie Škorpilovci, kteří mě dovolili tady kopat na Moravě, tak oni byli vyslaní v Bulharsku a v Plisku tam jim dovolili, tak kopat kolik chcete. A díky těch, ta znatná rodina Škorpilovci, tam byly najedině ty vynikající památky, ano, ten známý slov, který je začátku psán glagolico a potom se začíná psát cyrilicu, ano, tam, kde je cyrilice, to je na Bulharsku, nevím, kde všechno víte. I samozřejmě tam byly západní vlivy za cáře Borisa, i tam byl takový jistý problém, který byl na Moravě, liturgicky, co otec Petr vypravil. I tam byla taková skupina liturgie, no ona už nebyla nazvána liturgie svatého Petra, ale tam se zamlčuje, tam se o ní nic nemluví, vůbec tato liturgie není nějak označena. No chci říct, že ten problém, ten moravský, ano, on přišel do Bulharska. Přenesl se do Bulharska. Ano, pravděpodobně potom na svaté Rusy. Ale k jednomu zavěru, že Kristus říká, že 10, 2 nebo 3, já jsem mezi vámi,
A myslím, že i další slova Kristova, které on mluví samarskou ženou, že Bůh se bude slavit ducha v pravdě. Ano, tam není podmínka, tam už nejsou nám zapotřebí obrovské stavby. Teď otec zmenil restituce tam, že teď tam jí ukradej se peníze, staví se chrámy, ale tam neprobíhá liturgie, neprobíhá katecheza, neprobíhá beseda, a lituží po Krista, lituží po pravdě. A tam 202 nebo 3, tam vždycky je Kristus. Tam nezávisí na budovách a tak dále, mimochodem dnes jsme tu četli zpětně svatý. Ještě jednou děkuji. Ale to je docela zajímavá informace, co říkáš o tom, že se ten problém přenesl z Moravy až do Bulharska. Ale pěkná věc, to je to zajímavá informace, já bych se potom docela rád, máš nějakou, literaturu, protože... Já za tím nemám takovou literaturu, protože... Tak řečeno, neměl jsem teda, tam měl jsem proč, ale tak do hlubiny by jsem se tak nedostal, já jsem spíš badal to, co jsi říkal, jestli Cyril byl biskup nebo ne. No to, samozřejmě, není, ale mimochodem v Bulharsku není pouze jeden chrám. Já jsem našel jeden chrám a byl opravdu úžasný. Jako. Mám pouze v svojich vesnicích 10 chrámů, které je freska, dokonce je klašter, bačkovský monastýr, který je z 8. století. Ano, ano. A tam je freska, Cyril jako biskup. Ano, ano. Kdybys měl obrázek, tak bych si ho rád vzal, protože... A taky Cyril jako biskup, protože podle bulharských památkách, když vyrozuměli si Cyrilem, který přišel na Moravě, oni přišli přes zemi Bulharsku. Oni teda, i když ta misie tam v Bulharsku nebyla tak intenzivní, že počtení Bulharů, ale tam už bylo hodně kněží. Oni sebou vzali tady na Moravě hodně kněží. To mimochodem je otec Pavel na fakultě mluvil, že prostě tyto kněži bulharský, kteří prostě celou metodou věci na Moravě, oni jim pomáhali v tato misie, co si říkal. Ano, samozřejmě, biskupovi světili prostory, kněži a tak dále, ale ty kněži byla prvotná jejich pomoc i v těch překladách, i v ta další misi budování chrámu například. Písaři musel být. No jistě, rychlopisci, o rychlopiscích se píše dokonce v legendě. Že? Dokonce ty treby, ty biskupovi nemohli udělat tak rychle ty treby, ty treby nebyly tak nějak sformulované, ale ten křest, tady tohle, to museli konat nějaký. Nepochybně. Představme si jednu věc. Ta pohádka přesně k tomu vyobrazuje, že já to vždycky tak popisuju taky, když je svátý slavit v kázání, jakože tady přijdou ti dva bratři, teďka všichni se jim pokloní, všichni uvěří a oni řeknou, teď nám tady vydržte, vás pár půjde se mnou, ano. My si odskočíme zhruba tak na 3-4 roky, no. Když to vezmeme rychleji, no. Když budou lodě, no. Říkat, tak si odskočíme a vy nám tady zatím vydržte. Tady máte odčenáš a bude to v pořádku. Kouzelná představa. Já když se podívám do písma svatého starého zákona, tak vidím Mojžíše, po 40 dnech se vrátí. Lidu, kterému pevně věří, vidí všechny zázraky. Přesně. Pevně jde za ním, opouští své domovy. Odevzdat po 40 dnech, je tam zlaté tele a nikdo víc nevěří, kašle na to, protože prostě tak to je, toto je podstata člověka, čili ta naivita, opravdu jako vydržte nám tady za chvíličku, jsme zpět. A mě tam zaujalo ta od otce Nikolaje ta informace o těch problémech v tom Bulharsku, protože ono by to mělo logiku. Ono to má logiku totiž v tom, že takhle byli ti cyrilometodějští žáci naučení. Oni opravdu byli asi bilingválni. Oni byli schopni sloužit jak západní liturgii, tak východní liturgii. Prosím? Jurisdikce bulharské církve. Ano. Protože autokefálie těch dával Konstantinopol, předtím byli legáti z Říma. Mm-hmm. Ano. Řím nabízel Borisovi, že on mu dá teda autokefálie. On mu dá autokefálie. Ano. A tam samozřejmě, jak se říkalo, čerpy byly taky politický vlivy. Ano. Takže on musel vybrat. Mimochodem, právě ta otázka bulharská byla otázka, která hodně zasáhla i do moravských reálí, jo? Protože Mikuláš, proč tak najednou se zajímá o toho Cyrila s Metodiem, který tam někde v Benátkách si tam vedou nějaký disputace s Aquileis, nebo v Aquileis si vedli nějaký disputace. Prostě proč se najednou ten papež tak strašně zajímá, ono se to vysvětluje těmi ostatky svatého Klimenta, jistě, to byla jistě velká věc, ale domnívám se, že především to bylo proto, že Mikuláš si uvědomil, že může stejným způsobem, jako přišel o Bulharsko, přijít o tu Moravu.
tak ho to najednou začalo strašně zajímat. Jo? Takže to si, a mě to je to zajímavá informace. Každopádně bych si docela rád přečetl o té liturgii něco víc v tom Bulharsku. Mně se moc líbilo, jak jsi říkal v té přednášce, to, že vlastně a několikrát jsi to velmi jako silně zdůraznil a nikdo s tím neměl žádný problém. Koexistenci různých těch rytů. Nikdo s tím neměl žádný problém. Někdy mám pocit, že i my na naší straně, když jedeš na východ, tak i třeba z někteří na slovenské straně, na Ukrajině, teda, když se jenom zazní, že by vůbec svatý Metoděj se někdo stoupil něčeho, co je latinského, nemyslitelné. Že i my pravoslavní začínáme se potom chovat tak jako... Ano, jako getu, no. Jak getu prostě a člověk, který má strach něco tak připustit, si není jistý sám sebe. Když má jistotu, a ta jistota pro ně byla včera, ve středu v Eucharistii. Eucharistie, tam byla jistota. Středobod prostě liturgický, že? A tím, že byla církev jedna, tak tím nechci říct, že bylo jedno, jakým samozřejmě všechny rity byly stejně platné, byla to jedna Eucharistie a tak dále. A to je jasně, že tam si asi, nebo ten si byl s Metodiem, že sami byli doma v tom svém, liturg, to je jasný, to je bez zesporu, jako už po to všemi, jak jste to vlastně popsal a tak dále. Ale jako myslím, že i my pravoslavní bychom se měli zamyslet nad tím, co to vlastně pro nás teda ta liturgie je. Jo, že vlastně, když potom někteří bojujeme, jako jedeš na třeba na východní Slovensku do mnohých vesnic, tak ano, toto je to pravoslaví, toto je to pravoslaví, ale co to je pravoslaví? Ten náš jazyk a nerozumím ničemu. No. Řeknu, co bylo, co četl otec? Ne, já nevím, nevím. Někteří ano, když vím, tak je to v pořádku. Jo, protože skutečně třeba tam, kde jezdím na východ, ty lidi ten jazyk znají. Oni se mě modlí, oni ho znají, oni slyší evangelium, oni rozumí každému slovu. Pak je to v pořádku. Ale potom máme tady případy třeba některých prostě těch kněží, kteří slouží tady při hranicích, že? A slouží staroslovanský vše, což dobře, když se to třeba někomu z toho může exoticky líbit, ale myslím, že třeba může být lepší použít ten místní jazyk, než kvůli, že někteří ještě kážou, třeba rusínský, a vlastně už úplně západního Slovenska, nikdo ničemu nerozumí, že? Nic rozumíte vás. Takže musím, protože toto už jsem slyšel dokonce názory, musíme, všechno to musí se přečíst tak staroslovanský, že toto je pravoslaví, toto jenom je pravoslaví. Všechno ostatní není pravoslavné. Takže já si myslím, že ta otázka historická, jak jsi zmínil, má najednou i ten kontext teologický pro ten náš praktický život, aby jsme si uvědomili, co to je pravoslav, ortodoxia, pravá oslava, pravá víra v Boha. A co je víra? Víra je prostě je předaná vlastně... Ty jsi asi dotkl něčeho velmi širšího, což opravdu přesahuje tohle téma, a to je právě ta jistota. To je ta jistota sama sebou a to, abychom se dobrovolně neuzavírali do geta. Abychom si nemysleli, že v tom getu nám bude dobře. Ono je tam hodně zaprděno, ale hlavně, že je teplíčko. Jo? A přitom v podstatě my tím prokazujeme medvědí službu sami sobě. Protože tím ztrácíme kontakt nejenom s těmi, před kterými se uzavíráme, ale i s vlastní tradicí, jak nám dokazuje právě ta historie. I s vlastní tradicí. Což je teda... podstatné. Jestli můžeme, já bych navrhl, aby jsme se ještě na závěr jednou pomodlili, než se občerstvíme. A až se pomodlíme, tak se můžeme občerstovat. Musíme to požehnat nakonec, ne? Musíme to požehnat, ale bývá zvykem na závěr takovýchto krásných setkání třeba pomodlit se hymnus přesvaté Bohorodičce, která zajisté na nás zhlíží a určitě ráda, že jsme se tu shromáždili, protože vlastně všechno, co tu říkáme a to, že jsme se tu sešli a celý ten náš cyklus Emanuel vlastně má jeden středobod a to je její syn a náš Pán Ježíš Kristus, kvůli kterému jsme tady, aby to jeho jméno bylo uváděno v čím dál větší známost, nejenom informační tedy, ale hlavně ve známost v našich srdcích, aby jsme se postupně prolamovali přes ty krusty kolem srdcí, někdy to připomíná u člověka takové asfaltové vrstvy, abychom se probourávali přes ten asfalt do hlubiny té srdce, kde ten Kristus na nás čeká. Tak jestli se můžeme pomodlit dostojno jest, tak já bych to stál. Můžeme to zkusit třeba i zaspívat, možná se nám to podaří. Jest pravdě dostojno,
Blahoslaví ti tebe, Bohorodici, vždy blahoslavenou a přečistou, Matku Boha našeho, tebe nad cherubíny ctěnější a nad serafíny bezpřirovná ní slavnější. Bez porušení Boha slovo porodivší, pravou Bohorodici velebíme. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, i nyní vždycky až na věky věků. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Oče, požehnej. Pane Ježíši Kriste, Pane a Bože náš, smiluj se nad námi hříšnými a neužitečnými služebníky svými a požehnej nám všem ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. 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 Святий Боже, святий крепкий, святий безмерний.